Vítám zde všechny fanoušky týmu Mousesports. Pojďme se společně podívat na tenhle decider. Mousesports tedy z USK Gaming v bitvě o místo v semifinále. Skupiny A už postoupily, samozřejmě Immortals, no a tak musíme ještě rozklíčovat. Zda je doprovodí druhý brazilský tým, nebo zda to budou evropští zástupci. My tedy vidíme, že první mapou bude Inferno a já jim připomenu pro ty z vás, kteří třeba neví, je to pick týmu Mousesports, takže všechny ty dohady, zda to bude cash nebo nebude. Cash případně uvidíme jako decider, jako třetí mapu. Co se týče mapy druhé, tak nikoho asi nepřekvapí, že SK Gaming šli pro svoji oblíbenou Mirage. Teď už ale sledujeme zmiňované Inferno, kde jsme v současné chvíli tedy v prvním kole, kde jsme v situaci 3v3, bomba tiká. Tako stále hodně nahitovaný právě v tom pitu, čeká na svoji příležitost, ale Oscar mu ji nedovolí. Krásná hlava, ale teď sám Oscar vůbec nic nevidí. Přichází Cold Zeraj Fallen, ale ten první jmenovaný už padl k zemi a tak Fallen, byť má Diffuse Kit, si teď bude muset hodně, ale hodně pohnout. Trefuje tu hlavu na Chrise, toho není úplně optimální, ale toho času už tam skutečně moc není a tohle bude bitva dvou nožů, ve které bude vítězný nakonec Oscar. A tak tedy první kolo DV prospěch týmu Mousesports, tak jak skončila poslední mapa, tak začíná i tahle další Oscar a jeho nůž. Úspěšnější než brazilský Fallen. Velé úspěšný start, což je samozřejmě hodně dobrá zpráva pro všechny fanoušky evropského celku. Napište nám do chatu, jestli fandíte právě Evropanům, nebo jestli doma sedíte u počítačů a věříte, že vyhrají SK Gaming. My tady ze studia máme jasno, přejeme to Oscarovi a doufáme, že se podívá do toho playoffs. Mousesports tomu zatím mají nakročeno dost dobře, i když samozřejmě porazit SK Gaming BO3 sérii je určitě hodně složitá věc, ale Oscar se toho nebojí, okamžitě posílá k Zemifera. To je správný začátek samozřejmě. Byť je to velice silný force buy a ty ČZ-ty v rukou Brazilců vypadají dosti nebezpečně. Obzvláště takový Cold Zera s touhle zbraní umí opravdu nasekat neuvěřitelnou paseku. Oscar s tím knife killem si mohl dovolit do tohoto kola nakoupit rovnou AKčko. Vidíme, že ale Mousesports okamžitě volí ten náběh na Bčkový site, to by se jim nemuselo úplně vyplatit. Jsou tam ještě nějaké protigranáty, které Mousesports zdrží a vypadá to, že nakonec Evropané nebudou chtít vyloženě vyběhnout na ten site, jako by chtěli Mousesports, pardon, SK Gaming samozřejmě nechat si myslet, že odrotovali na Ačko, ale SK Gaming jim tohle nebaští, oni moc dobře ví, že právě o ten Bčkový site půjde, Fallen už tam rozdává první hity, ale bude se muset stáhnout nakonec, je pod velikou palbou, má tam podporu svých spoluhráčů, ale sám padá k zemi jako první stejně, jako Phelps. Situace 2v5 tedy bude moc být pokládaná bomba jen tak, tak. Že to Rob stihl, jsou tam hodně nahitovaní hráči Mousesports, ale ve finále je to už jenom Tako, který je v tuhle chvíli na CT spawnu. Nevypadá to pro něj zrovna dvakrát nadějně, že by tohle mohl ještě zvládnout. Tam čeká na nějaký ten odchyt, jestli se tam ještě někdo neukáže. Konec konců ty healthbary vidíte sami, že nejsou úplně největší, Tako samozřejmě nemá diffuse kit a tohle kolo už sám nezachrání, ale ještě tam posílá ty hity na Robse, získá z toho kill. Škoda teďka možná pro něj, že ČZ dává jenom 100 dolarů za každý kill, takže ten bonus za zabití jeho spoluhráče nebude nijak zvlášť výnosný, ale je to kill, který se počítá. A hlavně Tako přežívá s tou ČZ do toho dalšího kola. SK Gaming prohrávají tedy i to druhé kolo, bude je čekat Echo. Fallen do minulého kola nekoupil žádnou vestu, takže okamžitě šetří na AWPčko. Inferno je jedna z těch map, kde SK Gaming mývali často potíže se svými výkony, nebylo to nic přesvědčivého jako kdysi jejich train a podobně. Co se statistického hlediska týče, tak podobně na tom je právě i mapa Cash. A AnalyzeDesk se na tom zhodoval, přímo na místě v Enchepingu, což je něco, s čím já se stotožňuji, že dávat tu poslední rozhodující mapu jako cash je pro SK Gaming veliký risk, neboť na Infernu nejsou vyloženě dominantní, naopak Mousesports si tady očividně věří.
tak by tohle ještě nemuselo dopadnout úplně optimálně. Uvidíme ale, jak se nakonec povede Mousesports v tomhle třetím kole. Tohle je hodně nepříjemný flashbang, nevidí skoro ani do nic, ale Robs naštěstí flashnutý nebyl, získá okamžitý double kill, dojde si dokonce i pro ten třetí a Oscar dokončí celé tohle kolo. Sice tam jeden z hráčů Mousesports flankoval dozad přesáčkový site, ale vůbec to nebylo potřeba, Robs si nafarmil skutečně více než dost peněz. Ono to nebylo nic těžkého samozřejmě, ale i tak. Jsou to hodně důležité killy a hned 18 dolarů pro něj. Raps navíc bude pokračovat s UMPčkem a Mousesports jdou pro to bonusové kolo. Kdy vidíme, že Denis si nechává Galil, Loul nakonec bere Mac 10. Asi můžeme očekávat nějaký rychlejší play a Mousesports z začátku hned berou pod svou kontrolu second mid. Český Gaming jsou tady na Ačku připraveni ve třech hráčích. Tako už spatřil právě prvního z nich, ale o něm už se v tuhle chvíli ví o Shantoshinovi pro Cold Zero, o kterém se ví až teď a Cold Zero hned získává svůj triple kill, tak tohle je velice nepříjemná situace. Přístup Mousesports na Ačkový site byl kompletně znemožněn jedním jediným hráčem, Cold Zero naplno využil své skvělé pozice. Je tady ještě Chris J, ten sice v tom prvním zápase nehrál vůbec špatně, především na Miráži se mu hodně dařilo, ale teď tohle bylo nad jeho síly. SK Gaming tedy získávají první mapu, pardon, první kolo samozřejmě. Na první mapu si budou muset ještě chvíli počkat, jestli ji vůbec získají, ale jsou zde favorité. Veškeré predikce se motají právě okolo SK Gaming. Co se týče expertů, tak nikdo Mousesports nedává moc šancí. Pokud ano, tak rozhodně by tady Mousesports neměli mít to vítězství 2-0. To by asi bylo velikým překvapením. V pátém kole Mousesports naopak volí o poznání pasivnější přístup k tomuhle kolu. Nikam se neženou. Je moc dobře vědí, že mají spoustu času. Ještě ani neví, že vlastně Fallen má to své AWPčko. Teď tady přichází hodně dobré hity na Cold Zero, ale stačit to nebude. Dvě HPčka jsou to, co právě údajně nejlepšímu hráči za rok 2016 zbylo. SJ se snaží opanovat tu kontrolu toho banánu a Fallen tam asi čekal na nějaký ten flashbang, nakonec ale bude poslán k zemi, s ním padá celý Bčkový site. Tohle je hodně dobrá šance právě pro Mousesports, tady ale Fer, který přes ten smoke získává první kill právě na Kryse. Rozkakal tam i Oscar se svým vipem, ale bomba už v tuhle chvíli může jít na site, Fer ale nedá pokoj. Stále tam bude spamovat ty svoje kulky přes ten smoke a tady si tako nakonec počíhal na Denise. Mousesports často chodí s tím jedním flankerem, který je vždy na té druhé straně mapy a tentokrát za to tako získává kill za svoji trpělivost. Naopak Dennis byl poslán k zemi a už tedy nemůže s tím spoluhráčům pomoct. Tady je Oscar a k mému údivu. A tak až teď viděl Phelpsa, zabíjí ho, nakonec Oscar trefuje taka. Tohle už je Oscar tak, jak ho známe, tak, jak ho taky chceme vídat. Nějaké prefiry od Fera, který skutečně na to jde dobře a Oscar nakonec tuhle ránu netrefí, ale je to 2v2. A Cold Zero má stále ty dva životy a ten člověk, který by měl více, byl Fer, ale stíhá se otočit, ovšem tohle už by měla být právě čistka v podání Loula. Ten si poradil s oběma hráči, ani Fer, ani Cold Zero na něj nestačili. Tak Mousesports okamžitě vrací zpět to vítězné kolo. Ještě jednou se podívejme, jak Oscar hned dvěma killy hodně přispěl. Stejně tak jako Loul, který měl poznání samozřejmě jednodušší situaci, tak to ale vypadalo chvíli nebezpečně. Brazilci se ale nenechávají na nic čekat, okamžitě nakupují zpět do tohoto kola, jsou to ale dvě UMPčka, tři lepší pistolky. V žádném případě tam není vipo profolena. Žádná silnější zbraň. No ně nepříjemné hečko, teď ale schytává právě Oscar. Dole na rampě a dropnutý na 63 HP. Vzhledem tomu, že má ale vipo, mu to snad ani tolik vadit nebude. Všem při těch soubojích s těmi pistolemi by mu to mohlo ještě trochu ublížit. Tam každý hit navíc je samozřejmě výhodou. Hodně agresivní setup je teďka právě na tom banánu, ale ten je vyhnán tímhle molotovem. Jak Fer, tak Phelps, tam jsou oba dva, přiletí tam ještě jeden molotov, škoda, že to teďka už nehlídá nikdo pořádně. Je tady Denis, který vytraduje jeden kill za kill, Fer je hodně nahitovaný a nakonec o něj postará právě Chris J. Tady už je ale Fallen. A tak jsme v situaci 3v3, navíc Fallen si došel ještě pro to AKčko, dostává tam
Molotov zase a záda. Oskar tam došel pro to AK, ale nakonec nechal na banánu ležet Vipo. To kdyby pak někdo z SK Gaming rotoval přes banán, by mohl dobře využít. Obzvlášť takový Fallen. Tomu se ale Mousesports okamžitě snaží zabránit, nebo ti už teď právě pušují ten áčkový site low, ale Robs každý po jednom killu a tak Fallen už je sám proti třem. Nejsem si jistý, jestli do tohohle půjde. AK je hodně silná zbraň, ale Fallen, to je maniak. Ten se rozhodně jen tak nějaké šance nezalekne. Chybí mu ale defuse kit, nemá žádný flash, kterým by si mohl pomoci, žádný smoke, kterým by si mohl někoho odříznout. A tak pokud rychle nezíská někde nějaký kill, bude asi spíše čekat na nějaké exity. A dobře pro Mousesports, že se Fallen nerozhodl jít zpátky přes ten banán. Tam by mohl odchytit jednoho nebo dva hráče, nakonec Mousesports, ale tuhle část mapy pokryjí. No a vypadá to, že Oskar nakonec to Vipo zahodil. Ono se to tam stalo tak rychle, že jsem si toho ani nevšiml, tím pádem šel takovou tou, řekněme, cestou menší škody. Kdy Vipo sice nezůstane v táboře Mousesports, ale nezískají ani SK Gaming. Oskar to zahrál konec konců chytře a tady si musí dát přednost kluci. Konec se hráči SK Gaming domluvili. Vidíme tam to jednou saveované AKčko právě pro Fallena, jinak další čtyři pistole bez armoru. Tohle kolo by znovu mělo jít právě ve prospěch Evropanů. Fallen jako jediný, který má tedy pořádnou zbraň v tomhle kole, je poslán na banán, ale sám už má pouze polovinu životu. Pokud ty vyběhnou právě hráči týmu Mousesports, mohlo by to být nepříjemné. Fallen se tam snaží posílat nějaké ty kulky, ale vůbec nic nenajde, kromě damage na Denisovi a trochu i na Oskarovi. AK tedy už jde pro Mousesports, to vytradoval právě Denis, no a tak Bčkový site může být znovu pod kompletní palbou tady, ale Fera ten už získal jeden kill na Oskara. Denis taktéž hodně nahitovaný stále. To není úplně příjemná situace, ve které se teď hráči Mousesports nacházejí. Hned ve třech jsou tady SK Gaming, ale Colzer a byl nakonec poslán k zemi, a to se zasloužil Chris J. Bomba stále ještě není položena, ta je v tuhle chvíli v dárku, má i na svých zádech právě holandský reprezentant. Na její položení se ještě bude chvilku čekat, ale vypadá to, že všechno nakonec bude v pořádku. Phelps tako a Fer se možná ještě o něco pokusí, nakonec Fer získává jeden kill okamžitě, tam ale přichází trade, no a poslední znovu tako. Dochází velice pozdě na ten Bčkový site, nevím, jestli byl spatřen, vypadá to, že spíše ano. No, tak nakonec asi ne, hráči Mousesports vůbec netuší a tako... Díky bohu, že tady nikde není defuse kit, nebo respektive, že ho alespoň teď nemá na svých zádech, protože kdyby jej měl, tam už by mohl zkusit nějakou ten ninju, ale nakonec nic takového nepřichází. Bude taktéž poslán k zemi, takže ani tako nenajde žádnou usejovanou zbraň, kterou by mohl pomoci svému týmu do dalšího kola. Ještě jednou se ale podívejme, co tady předvedl Fer. Krásná vypínačka, jednak Oskar padl k zemi a pak si poradil i s tím Denisem. Ano, oba hráči byli nahitovaní, ale nic to nemění na tom faktu, že to byly opravdu velice přesně trefené hlavy. SK Gaming ale ani tak nedávají dohromady nějak zvlášť silný nákup, přece jenom dvě M4, jsou tam dvě UMPčka, jeden FAMAS, znovu tam není Vipo, kterým by se mohl dopomoci Fallen. Což se nedá říct o straně Mousesports, tam samozřejmě Oskar to svoje Vipo má. Hráči Mousesports se snaží poslat skrz tu zeď nějaké ty bulety, přeci jenom po tom reworku už je to Inferno trochu více spamovatelné a můžete střílet přes celou tu chodbu. Právě až do těch míst, kde se teď nachází Colzera. Ten si toho dobře uvědomuje a stojí tak jak moc vpravo, jak to jen jde. Aby se těmto hitům právě vyhnul. Sport znovu budou pomalu, ale jistě po tom banánu. Teď jen je zbytečné nechávat tuhle část mapy pod kontrolou CTčkům. Fallen se těmito zvuky mohl trochu prozradit, ale nakonec. Dvě defenzivní hečka, ještě trochu zbrzdí Mouse. A ti tak přemýšlí o tom, že kompletně odrotují na ten náčkový site, ale když se tam vydali posledně, tak jim to úplně nevyšlo. Byl to Colzera, který je zastavil, a tak Mousesports se to znovu po dlouhé době zkoušejí.
Třeba jim tohle rozhodnutí přinese více úspěchu, dobře, ale ještě tady Phelps čekal s tím svým molotovým tím hodně zbrzdí postup svých protihráčů a tohle už je velice nepříjemné. 24 sekund, Mousesports už by se měli pomalu listě vydat. Stále tam jsou to tři hráči SK Gaming, jedním z nich je Tako, jedním z nich je také Coldzera, ale oba dva byli vymazáni stejně jako Phelps. Ani jeden duel nešel ve prospěch pro Brazilce a v žiku asi 3 sekund byla kompletní defenzíva SK Gaming vymazána z toho háčkového sajtu. Tohle Mousesports zahráli naprosto fantasticky, Lowell tady ještě odchytí Fallena. No tak Fer jako jediný je odsouzen k tomu saveovat svoji zbraň. Bude rád, když si uschová právě tu M4 do dalšího kola, SK Gaming tedy ztrácejí znovu. Víceméně v plném nákupu. Otázka je, jestli vůbec najdou v průběhu té první poloviny nějaký výrazný recept, protože zatím tady Mousesports hrají opravdu neohroženě a nedá se samozřejmě očekávat, že by ze své agrese nějak zvlášť chtěli ubírat. Zatím mě zaráží, že SK Gaming nevolí taktickou pauzu, přece jenom je to jeden z těch hodně takticky založených týmů. A tak znovu to budou zkoušet. Fallen tentokrát bere scout. Ono konec konců, proč ne? I on je jeden z těch hráčů, který s touhle zbraní umí zahrát naprosto skvěle. Už jsme tady právě v tom prvním zápase zmiňovali. Nejenom Chris J, ale i Fallen má samozřejmě světové kvality s touhle zbraní. A kdyby se mu to teď povedlo znovu prokázat, určitě by to týmu SK Gaming měl zvlášť nevadilo. A tady už je ale Oscar a ten tady zatím sbírá jeden kill za druhým. Pomáhá mu i Denis, který dobře pokryl svého spoluhráče. Oscar právě v tuhle chvíli čeká, až mu tam přijde Fallen a ten padá k zemi. Dostává tak svému jménu, znovu to ještě pokusí někdo, Coldzera taktéž prohrává svůj duel. Samozřejmě, že tam přichází ten flank od Robse, no a tak další kolo ve prospěch Mousesports. Zdalo se to očekávat, ovšem teď by měla přijít už ten silný nákup, dost možná double up setup. Ano, i tak se děje, jak Fallen, tak Coldzera, tak jak jsme na to byli zvyklí v dobách jejich největší dominance. Se vrací do těch zajetých kolejí a budou to tedy dva snipři, každý na jiném sajtu pochopitelně. Fallen znovu bude pokoušet banán, zatímco Coldzera už se pozicuje na tom máčkovém longu. Zbytek hráčů, všichni M4, ale ani v tomhle silném nákupu si SK Gaming nemohli dovolit defuse kit a ono konec konců, když se podíváme na ty granáty, zase tolik jich tam také není. Ještě minuta a půl do konce, 3 smoky, 2 molotovy. OK, 4 smoky, pardon. Ale tak, ten retake by nemusel být úplně potom tak jednoduchý pro Brazilce, pokud vůbec ale k nějakému retakeu samozřejmě dojde. Coldzerovo vypo tady dost možná nebude očekáváno, Fallen už tam volkuje na ten banán, nejsem si jistý, jestli tam viděl jednoho hráče. Tam ten smoke byl přece jenom asi dobře hozený. A tak hráči Mousesports stále ještě nikoho nestratili, Coldzera čeká svou příležitost a teď ji využívá. Denis byl sice nahitován od Taka, ale nakonec to právě Coldzera, který získává ten kill, Fallen. Se navíc tady prozrazuje na banánu, ale tohle je velice nepříjemné. Hned dva hráči dostali nahitováno do noh jenom díky tomu, že skákali. Tak Fallen nezískal kill a navíc Oscar ještě zabíjí svého spoluhráče. To není úplně optimální start. Asi pokus o wallbang, který rozhodně nedopadl dobře, ale Mousesports tady budou hodně pozdě, neboť už je tady připravený Coldzera. Je tady i Fer a konec konců dorazil i Tako. Ten bomb plan by dost možná mohl dopadnout. Coldzera stojí v tom molotovu, ale nakonec Oscar je ten, kdo získá první kill v téhle situaci. Hodně silný crossfire tam teďka mají právě hráči týmu Mousesports. Vidíme, jak se jim podaří jej využít. Robs tady má výhodu toho stínu, ale prozradil svoji pozici, má tam však podporu. Respektive měl by tam mít a tady už je Lowell, který jde dozad. Tako umírá, je to všechno na Coldzerovi, jak už bylo zmiňováno, nemá defuse kit, no a tohle situaci samozřejmě nemůže zvládnout. Tak SK Gaming prohrávají další plný nákup, ještě jednou jsme mohli vidět, co tam teď vlastně předvedl. Jak Fallen, tak Oscar a jak říkám, tam kdyby hráči Mousesports neskákali a kdyby šli všichni po svých nohách, tam mohl být. Velice nepříjemný multikill právě pro Fallena, který i do tohohle kola volí scout a zatím tedy Mousesports válcují SK Gaming na mapě Inferno. Všichni ale víme, kterou stranu preferují oba dva týmy, že to jsou spíše ofenzivně laděné celky.
ať už je to SK Gaming, kteří mají ve svých řadách Fera samozřejmě s Cold Zero. Jsou neuvěřitelní hráči. Tak stejně tak Mouseports. Víme, jaké mají největší problémy, že ta komunikace tam ne vždy je úplně optimální. Tohle byl znovu Fallen, který získává kill na Oscara, ještě dokázal nahitovat Krise. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Fallen je neskutečně skvělým hráčem s tou scoutkou a samozřejmě i s Whipem, ale teď ukázal, že ta scoutka má neuvěřitelnou výhodu, když takhle pobíháte z jedné strany na druhou a jenom střílíte ty hlavy. Hráči Mouseports mohou být rádi, že mají ještě stále 4 muže k dispozici. Byť jejich primární sniper už tedy leží. A do tohoto kola už nezasáhne. 43 sekund do konce kola. Znovu Mouseports pokoušejí ten Bčkový site. Scout už tam teďka není k dispozici, je tam ale Fer se svým UMPčkem. A ten je schovaný za triknou, to by mohl být trochu problém. Pokud to sobě Fer nedá vědět, tak by tam mohl získat velice nepříjemné killy. První kill ale nakonec přichází pro Mouseports, je to Robs, který se o ně postaral a Chris J dobře hlídá ta záda. Tady už je ale Fer, získává jeden kill, získává i kill druhý, ještě má 18 sekund na to, aby zachránil celé kolo. Je tam ale Molotov právě na Chrisovi, který jej teď využívá, Fer nakonec utíká za dvojku. Bere ještě AKčko, to by mohlo být hodně nepříjemné, Fer získává killy na Lowlovi, no a tak 6 sekund do konce a Chris J teď musí naopak zachránit tým Mouseports, netrefuje svoji střelu, ale Ferovi došly náboje a nakonec dochází čas a Chris J padá k zemi. Hodně chaotický závěr tohoto kola, tamto chvíle mi vypadalo, že to půjde na jednu i na druhou stranu, ale jsou to SK Gaming, kteří tohle kolo získávají pro sebe. Skvělou práci tady odvedl Fer, vůbec se o něm nevědělo, získal ten double kill, ale nakonec... No jo, no, smůla. Nevypadalo to vůbec špatně, chvilku to vypadalo, že by Chris G mohl využít toho, že Fer nemá ty náboje, buchy, co by se stalo, kdyby tam bylo víc času, ale tohle. Už Chris G začíná napravovat, první kill si připisuje v tomhle kole, byť Denis schytal tu hlavu přes okno. Kill z M4 to samozřejmě nebude, SK Gaming jsou zpátky s double setupem, znovu je to Fallen, který začíná hrozit na banánu a jde hodně, hodně agresivně, je tam ale sám. Nemá tam vůbec žádnou podporu. Vydá si každý možný úhel a zatím to bude kotvit tady. U těch dřívek nehodlá jít dál, neboť ví, že tam prostě nemá žádnou vizi, Chris J by mu tam teď mohl přijít, to by nebylo úplně příjemné. No a tady Fallen využívá svoji situace. Navíc má ještě dost granátu na to, aby se z téhle pozice dostal. Přichází Molotov na jeho pozici, ale Oscar padá k zemi. Fallen to zkoušel i na toho Denise. Konec konců tam těch 15 HP by už nehrálo moc rozdíl, kdyby Fallen tu svoji střelu trefil, ale vypadá to, že Mouseports okamžitě volí ten Ačkový site. Posledně se jim tady povedlo celou obranu vystřílet poměrně jednoduchým způsobem, ale tady už je Phelps, ten využívá právě těch HPček, které měl, respektive neměl Denis. O Ferovice tady tak nějak tuší, že by tady mohl být, ale Phelps už se stáhnul na ten site a tohle je velice nepříjemná pozice, dobré, ale tohle čte Robs. 2v2 Fallen, pardon, Goldzera až teď rotuje právě z toho Bčkového siteu, Phelps je stále přímo v plentovišti, o něm se ještě neví, ale Robs znovu vyhrává svůj duel, to je hodně dobrá zpráva, no tak s 15 sekundami dokonce může tedy estonský reprezentant položit bombu, ale Goldzerovi se stále neví. Má samozřejmě to svoje vypo k dispozici, ale bude s ním muset být neskutečně přesný. Samozřejmě absence toho diffusky tomu také v téhle situaci moc nepomáhá. SK Gaming dost možná tady ztratí další kolor, se prostě nebude ukazovat. Což je samozřejmě správně a nakonec je to Lowell v té pozici, tak ne Robs. I tak ale píknul ve správný čas, Kolcera okamžitě padá k zemi a je to tedy další kolo pro evropské uskupení. Vypousejováno, další nákup Brazilců rozbit, ale Raps si teď rozhodně může vychutnat veškerou chválu od svého kouče i od svých spoluhráčů, neboť tohle bylo především jeho kolo. SK Gaming jsou tedy donucení do dalšího farsu, kde uvidíme nějaké ty lepší pistolky a pochopitelně, že nechybí scout pro Fallena, který znovu začíná hrozit na tom banánu. Už párkrát předvedl, že si tuhle část mapy umí podrobit. Lowell tady čeká tako a tohle není úplně příjemná pozice pro Lowella nakonec, ale ten kill získává Fallen, vyhrává svůj sniperský duel proti Oscarovi. Naštěstí pro Brazilce, ale si proto vypodojit nemůže Fallen. Teď
můžou být Mousesports rádi. Především Chris J, že tohle netrefil a tady už čeká fair, tohle bylo hodně chytře zahráno teďka. Ze strany SK Gaming, Fallen to dobře nabědil pro svého spoluhráče, který už má tedy tu M4. Od začátku tohoto kola nahitovaný Dennis, ani Lowell nemá plné životy. A tady má hodně dobrou pozici Coldzera, tohle pokud se nesčekne, jak to může být velice nepříjemné, první kill už by Coldzera měl, vypadá to, že bude mít i ten druhý, no a poslední naživu už je jenom Dennis. Tenhle Forceby začíná vycházet, Team SK Gaming naprosto na výbornou a všechno to dokončí právě Phelps. Stále je tady nejnovější přírůstek do rodiny SK Gaming, byť už tam nějaký ten pátek figuruje. Ze všech těch borců je jediný, kdo se samozřejmě neúčastnil té velké éry, kdy vyhráli dva majory za sebou. Co takového Coldzera předvádí velice rád a velice často, to samozřejmě dává SK Gaming ještě nějakou naději. Vychází další silný nákup, Fallen po dlouhé době okusí zase, jaké je to mít Vipo ve svých rukách. Zrovna teď, když má to AWPčko, rozhodl se nejít. Právě na ten banán. A zatím tedy hlídáčkový side, což platí až do téhle chvíle, kdy SK Gaming začínají cítit nějaký tlak z banánu, tak Fallen přispíchává na pomoc, tady půjde k zemi Dennis. Tohle pozičně lépe zahrál Phelps a může se stáhnout, ale to nemají Brazilci ve své povaze, aby se stahovali, oni tam budou dále agresivně stát. Mousesports okamžitě po tom, co ztrácí svého hráče na Bčkovém banánu, otáčí na ten Ačkový side. Coldzera to všechno dobře zbržuje svými flashy, SK Gaming jsou tady na Mousesports připravení, dobrou pozici má Tako a získá z toho pouze jeden kill, čem to nevadí, protože tady už je Coldzera fair, který získává double kill a tak další kolo je na světě pro SK Gaming. Nakonec ani to Fallenovo AWPčko nebylo potřeba. Do 15. kola, tak tedy Mousesports musí jít pouze se třemi AKčky a se dvěma teky. Na druhé straně ten double up setup zatím nepřinášel týmu Mousesports, pardon, SK Gaming samozřejmě. Moc úspěchu. My všichni bychom si přáli, aby to tak nějak pokračovalo. Stav 11-4 po první polovině by určitě byl skvělý výsledek pro Mousesports. Otázkou samozřejmě je, jestli takový počet kol bude proti SK Gaming stačit. Sport stále čekají v tomhle kole, jakoby doufali v to, že SK Gaming začnou něco pushovat, ale oni jakoby naopak věděli, co jejich soupeř má v plánu. S největší pravděpodobností tedy dobře čtou ekonomiku svého soupeře. Jsou si vědomi toho, že Maus nemají zase tolik peněz. Ano, jsou tam ta tři AKčka, podívejme se na tu utilitu. Dva smoky, tři smoky dokonce. Dva molotovy, jeden flash, to všechno teď bude použito víceméně na ten Ačkový site. Lowell je navolkovaný právě v tom parkmánu, ale tohle už nebude úplně příjemné. Ferty tady potká na několik hráčů, ale Robs i tak získává ten kill. Je tady Phelps, který vůbec nic nevidí, musí se stáhnout na site a je rád, že to stíhá. Stíhá, ale také hodí ten popflash a 24 sekund do konce tohoto kola. Coldzera navíc získává double kill. Dva killy jednou ranou. Chris J sice zabíjí jako Coldzeru, tak taká tady stále ještě otravuje se protihráče Phelps. 17 sekundami do konce Lowell tedy volí ten safe plant. Je ale proti němu Fallen. Lowell vůbec netuší, odkud se Fallen může přiřítit a tohle by mělo být kill pro brazilského hráče, ale on se nakonec uklikl, netrefil to úplně ideálně a tak prozradil svoji pozici, ovšem s vipem to Fallen samozřejmě umí. První polovinu tedy máme za sebou. A bohužel tedy Mousesports ani jedno z těch posledních dvou kol nezvládli, nechali si dát tedy další dvě kola. SK Gaming asi mohou být dost možná spokojení. V současné době se na Inferno můžeme koukat jako na vybalancovanou mapu, kde i teroristé mohou úplně v klidu přebrat absolutní kontrolu nad celou mapou. A jak říkám, po první polovině 10-5 a myslím si, že oba dva týmy mohou být spokojené a po malé pauze samozřejmě začne polovina druhá.
Poločas číslo 2 nám tedy začíná. Mousesports a SK Gaming za stavu 10-5 znovu vybíhají na Inferno, což je samozřejmě pick tedy evropského celku. Můžeme doufat, že tentokrát se jim na CT straně bude dařit o něco lépe. Že tentokrát ta komunikace bude na správném místě. Boť. Tuhle mapu by určitě potřebovali jako sůl. Můžeme být optimističtí, jak chceme, ale nikdo tady nedává moc šancí, že by SK Gaming prohráli s celkem Mousesports na Miráži, tak tehle mapa bude hrozně důležitá. Phelps se tady postará o Lowla, nakonec i Chris J padá k zemi, Phelps a Fer každý po jednom killu. Přichází tedy kompletní rotace, Dennis, Robs a Oscar tohle ještě mohou nějak změnit, ale Fer získává tu hlavu na Denisovi, dost možná, ukliká i Oscara, nakonec si poradí s Robsem. Naprosto bez problémů, tam Fer jenom stál v těch dveřích a získával jeden kill za druhým. Tohle se Mousesports bohužel moc nepovedlo. A tak druhé pistolové kolo pro sebe získávají právě Brazilci. Ještě jednou se podívejme na úžasnou práci Fera. Nedal sebe menší šanci. CTčkům dobít ten site zpátky. Mousesports tak tedy ztrácejí hned v úvodu té druhé poloviny přesně to, co nepotřebovali. Nechtěli dát SK Gaming okamžitě možnost vrátit se do toho utkání za stavu, který pro ně byl hodně výhodný. Ale to se děje, SK Gaming tedy stahují na 6-10 a v současné chvíli samozřejmě mají o poznání lepší nákup. Byť tam je nějaký ten force, nějaká ta investice. Ze strany Evropanů, tak samozřejmě, když se podíváme na ty nákupy, je jasné, kdo by tady měl mít výhodu. Dennis by ale tady mohl být do výhodě nakonec, tako je tam hodně včas, ale se svojí hlavou. A tak Dennis spadá okamžitě k zemi. SK Gaming ale hrají hodně trpělivě v tomhle kole. Nenechávají nic náhodě. Tady Oscar ustřílí pouze jednoho hráče, samozřejmě absence toho armor tomu také pomohla. Je tu Robs, ale ten bohužel taktéž nepřidá žádný kill. Kouzera tady okamžitě navíc vymažel Lowla, tak poslední nažil už je pouze Chris J. Dobrá hlava na Fera, nakonec si počíhali na Kouzeru, ale na něj už byl krátký. Tak SK Gaming získávají to kolo s pořadovým číslem 7. Neděje se žádný, zatím žádný zázrak. Uvidíme, zda Mousesports budou schopni nakoupit do toho poté následujícího kola, je to AVPčko, konec konců Chris J i Oscar mají 3000. To by na VIPo mělo být. Čisté eko, 5 USPček a nic jiného. A hned 4 hráči z takový Bčkový site, zatím hodně dobré čtení ze strany evropského celku. Jen hned ve třech hráčích se SK Gaming nastakovali na tom Bčkovém banánu a Mousesports by se rozhodně teď neměli ukazovat, aby tu svoji past neprozradili. Přichází tam spoustu hitů. Je to Fer, který je nahitovaný právě na 24. Sean Phelps přichází se svojí Mac-10kou a tohle je ten problém, když prostě nemáte ten armor, tak ta Mac-10ka vás okamžitě pošle k zemi a tohle je farmící simulátor pro Phelpse. Hned 3 killy pro tohoto hráče, to je velká porce peněz do brazilské kasičky. Oscar jako jediný naživu má v rukou to AKčko, určitě by jej rád usejoval do dalšího kola. A když se podíváte na tu minimapu, tak Oscar tady zatím volí hodně správnou cestu. Podobně jako na Miráži si znovu dost úspěšně hraje na schovávanou, ale nesmí to přehnat, neboť tam se právě na Ačkovém sajtu nacházel Phelps. Zatím ale po Oscaru ani vidu, ani slechu a vypadá to, že v knihovně se utáboří až do dalšího kola. A získat takhle AKčko ne do toho prvního plného nákupu je samozřejmě dobrou zprávou. Uvidíme, jestli tohle nakonec bude. Vypo pro Oscara nebo pro Chrise, viděli jsme na Newku, kde ho právě bral holandský reprezentant za CT. Což je setup, který hrají poměrně často, neboť Chris J už dlouho působí samozřejmě v barvách Mousesports a tady tu mapu s názvem Newk má hodně naučenou, ještě z doby, kdy byl primárním vypařem. Přichází ale dost možná taktická pauza ze strany týmu Mousesports, kteří se asi chtějí poradit o tom, co vlastně vymyslí do prvního plného nákupu proti SK Gaming.
jestli to bude jedno vypo nebo dvě. Aha, tak nakonec taktická pauza od Brazilců. Není to něco, co vidíme poprvé na scéně, konec konců, Fallen je tím známý. SK Gaming se naopak asi chtějí poradit, co zvolí do tohoto kola. Snaží se rozpomenout, jak Mousesports hrají svoji obranu. Samozřejmě po oddechovém čase se vrátíme zpátky do zápasu. No, jsme zpátky na mapě Inferno, kde SK Gaming a Mousesports jsou současné chvíli ve stavu 80. Nakonec ani jedno AVPčko pro Mousesports. Zajímavé rozhodnutí, ale uvidíme, jestli jim tedy přinese nakonec kýžené ovoce. Přece jenom Oscar má to AKčko, už jsme tady o tom dříve mluvili. Že to samozřejmě není úplně tak špatná volba pro evropský celek. Fallen hned na úvod schytává nějaké ty hity, vzhledem tomu ale, že hraje s AVPčkem, tak ho to asi tolik štvát nebude. Když samozřejmě je to výhoda pro hráče s tou M4, neboť tam už ta jedna hlava pošle soupeřícího hráče k zemi. S minutou dokonce pomalu jistě SK Gaming se snaží rozhodit nějaké smouky na Ačko. Fallen se to na poslední chvíli rozmyslel a tak tedy v tuhle chvíli bude Ačko kompletně zasmoukováno, ale tohle je pouze fake. SK Gaming už tuhle chvíli totiž rotují na banán a tohle bude hodně rychlá rotace na Bčko, což samozřejmě Krizi už teď musí hlásit svým spoluhráčům a měl by tam získat alespoň nějaký kill. Hodně dobře, ale zatím brzdí ten push. Nejenom on, ale i Low Will si tam může získat nějaký ten kill. Nakonec dva killy při té primární obraně, což je samozřejmě dobré. 3v3 situace, kde Phelps je hodně nahitovaný. Tady Mousesports mají stále velkou šanci na zisk z tohoto kola. Vidíme, jak se s tím nakonec popere Oscar. Coldzera je tady supportovaný Phelpsem. Tohle je pozice, která se často čekuje a Oscar nakonec ten kill získává. A Coldzera se teď tady prozrazuje, ale tak získává ten kill. Stoupuje 250, ale tady už padá k zemi tako, zatímco bomba je difuzována. A tak další kolo půjde právě pro Mousesports. Bude to 11-8. Ze začátku hodně nadějný fake právě pro SK Gaming, neboť pouze dva hráče byli na tom Bčkovém sajtu, ale získali společně Lowlo a Chris J dost času na to, aby přišla právě ta rotace z Ačkového sajtu. Každý hráč pak tedy přispěl svým dílem. A v finále z toho samozřejmě kolo pro Evropu. Oscar teď navíc bere AVPčko, stejně tak jako AVP nechybí ani pro Fallena. Mohli bychom vidět další vypařský souboj. Ale zatím nechodí agresivně na ten banán, tam samozřejmě letí molotov a do toho se mu úplně nechce. A tak SK Gaming zatím kompletně vypuštění kontrolu nad tím Bčkovým banánem. A to více se ale soustředí na Ačkový house, kde už jsou v tuhle chvíli navolkováni hned ve dvou. Tuším, že přišel nějaký flash pro Repse, ale zatím z toho nic nezískal. Okamžitě se stavuje zpátky na balkon. A zatím banán kompletně v držení CTček, což je samozřejmě dobrá zpráva. V takovém případě se hned tři hráči mohou zdržovat kolem Ačkového sajtu. Může tam působit i Oscar se svým AVPčkem, který už tuhle chvíli na banánu nebude tolik potřeba. SK Gaming se znovu pozicují na to, že rozhodí nějaké ty smouky. Ale vzhledem tomu, že teď ten banán nemají právě pro sebe, tak tohle by už Ačko mělo být. Ale ne, SK Gaming znovu se stahují pryč. Lídá to tam jediný Chris J, pokud on padne. Tak Bčkový site bude opravdu pod hodně, ale hodně velkým nebezpečím. Chris J si to uvědomuje. Zatím se stahuje pomalu, ale jistě na ten site poslouchá, jestli někdo přes ten banán půjde, ale SK Gaming teď hodně plýtvají svůj čas na to, aby si dali pozor. Jediný tako zůstává právě v Ačkovém houseu a hráči ve čtyřech se pokusí bránit ten Ačkový site, kde nakonec dojde k jednoduchému fejku.
Smoky už ale létají právě na to Ačko a vidíme, že tedy v tuhle chvíli český gaming samozřejmě musí pushovat ten Bčkový site. Chris J si to moc dobře uvědomuje, tak nechodí zatím do zájemné zbytečné agrese. To se ale nedá říct o Phelpsovi, který okamžitě skáče přes ten smoke a právě Chris se zabíjí. Tohle teď bude velice nepříjemné, neboť s Phelpsem se bude muset někdo vypořádat. Hodně hluboký smoke letí až dozadu na to CT. Až ke Speedway, takže Mousesports budou mít o to menší vizi. Musí se strachovat o to, že Phelps tady někde bude. Ten tam nakonec z kostela posílá dobré hity na Denise. Mousesports ví, že tohle kolo už zachránit nemohou. SK Gaming znovu přichází se skvělým kolem, dobře exekuovaný fake teď na Ačkový site. A tak Brazilci získávají své deváté kolo, otázkou je, kolik hráčů celku Mousesports ještě přežije. Rob si tady pohlídá taka. A tak to by měl být poslední statistika killů v tomhle 20. kole. Nikdo další už by zemřít neměl, všichni už by měli přežít. Oscar a jeho AWP nebude tady chybět. Všem důležité pro Brazilce je, že okamžitě získávají další kolo. Že se stále drží na dosah svému soupeři. A pak Mousesports by teď potřebovali těch pár kol v řadě nastakovat. 11-9 už je víceméně vyrovnaný stav. Zvláště když přihledneme k tomu, jakou ekonomiku v současné chvíli Evropané mají. Tady stačí prohrát jedno kolo a SK Gaming budou zpátky. A navíc Fallen vyhrává tenhle duel. Tohle je přesně nepříjemné, tak tohle se nemělo stát. Oscar nezvládá zabít svého soka. A navíc Mousesports proto AWPčko ani nemohou jít, takže by Chris J moc rád chtěl. Zatím mu nebylo přáno, už ale zahodil své UMP a nakonec proto vypodošel. Takže i on tedy dostane svoji příležitost. Tady je Denis, ale ten svůj duel taktéž prohrává. Zatím to tedy pro Mousesports nevypadá vůbec dobře, neboť i Rob spadá k zemi. No a tak dvojice Chris J a Lowell už se tak nějak stahuje na ten Bčkový site a říká si, no dobře, tak ani tentokrát to nevyšlo. SK Gaming získají 10. kolo, to už je samozřejmě jasné. Znovu budeme svědky pouze nějakých pokusů exit fragy, tentokrát SK Gaming začínají svůj hunt, ale podstatně dříve. Oni sami nemají vyloženě zářnou ekonomiku, ale mohou si dovolit. Jít právě pro nějaký takový podobný hunt, mají spoustu granátů, které tomu ještě mohou použít, aby si vyklidili takové ty nepříjemné úhly. A Chris J i tady s VIPem, to nebude mít zrovna jednoduché, jakmile píkne, tak asi půjde k zemi, hlídá to tam Fallen CT, tady přichází Phelps, který zabíjí Lowla a právě tady je Chris J, no a tohle. Už je konečná pro holandského reprezentanta, jenom otázkou času, než půjde k zemi a to se děje teď. Tak Mousesports znovu. Tak teda, nevím jak vy doma, já osobně jsem přes tu stopu od granátů třeba vůbec nic neviděl, samozřejmě hráči mají o poznání kvalitnější monitory než my tady ve studiu, nebo alespoň to tak vypadá. I tak samozřejmě to mohlo být pouze načasovaný pre-fire, Fallen. Častokrát předvádí podobné střely, tak či onak to byl hodně, ale hodně cenný pick-up pro tým SK Gaming, který otevřel celé to kolo. Mousesports znovu začínají ztrácet za tu CT stranu něco, co jsme tady mohli vidět právě v tom minulém zápase proti Singularity. Měli dvakrát hodně dobrý náskok, ale za ta CT to prostě nebylo ono, něco tam tomu scházelo. Hráči jako Raps a Oscar za to CT stranu samozřejmě nemají zase takovou volnost, aby mohli na té mapě dělat úplně cokoliv a tohle je kompletní čistka. Tenhle push týmu Mousesports moc nevychází, Kolzera si tam sebral hned 4 fragy. Tak tu máme vyrovnaný stav, 11-11, SK Gaming začínají otáčet, tak jak je známe nejlépe. Mistři comebacku, i tak se tomuto týmu často přezdívá. Kolzera ukázal, že prostě proti Eku nemá sebemenší problém nasbírat ty killy. Znovu ale přichází AWP pro Tomáše Oskara Šťastného. Další pokus českého snajpera, jak se zbavit nepříjemného soka v podobě Fallena. Poznání pasivnější setup teď volí právě Oscar na tom Bčkovém banánu a Fallen teď může být jenom rád. Tam přicházejí ty správné molotovy, nakonec ale i Fallen, i Phelps, každý po jednom killu. A SK Gaming znovu vyráží před. Hned dva hráči celku Mousesports byli vymazáni.
SK Gaming samozřejmě po těch dvou killech se nikam moc znát nebudou. Počkají si na svoji příležitost znovu s takovou 30-sekundovou rezervou. Vyběhnou poté jeden ze dvou sajtů. Ostatně na zisk těch dvou killů nemuseli využít vůbec žádné granáty. Stačilo, aby tam Phelps a Fallen prostě počkali, až Mousesport znovu přijdou se svojí agresivní hrou, která jim opět nepřináší ovoce. Znovu jsou to prostě úvodní killy pro Brazilce. Jakoby se Mousesport nebyli schopni poučit. Ten banán hold pod svoji kontrolu zatím nezískávají za ta CTčka, což je veliký problém. A Tako tady hodně dobře čekal toho Repse, nakonec jej zabíjí, to je opravdu nepříjemné, když takhle dostanete okamžitě do smouku a vůbec nic s tím nemůžete dělat. Jeden hráč na Ačku, jeden hráč na Bčku, ať Oscar nebo Denis, samozřejmě to budou mít velice nepříjemné. Denis samozřejmě se snaží přežít, jak dlouho to jen půjde, a nakonec půjde k zemi. To je Coldzera, který se o něj postará, tak Oscar teď musí saveovat sám proti pěti. Je ale ve velice nepříjemných kleštích, nejenom že Fallen stále hlídá banán, ale už je to i Fer, který právě přichází ze speedwaye. Oscarovi už se v tuhle chvíli samozřejmě ví, no a tak Fer si na něj počká a pošle mu tam okamžitou hlavu. No a zatím Mousesport ztrácejí ten svůj náskok. O Inferno je samozřejmě známo, že v poslední době už je hodně hodnoceno jako T-sided. Zatím nám to oba dva celky dokazují, i když zrovna u těchto dvou týmů nás to nemůže překvapit. ESK Gaming i Mousesport spíše rádi útočí, než aby bránili. Nejsou to nějak zvlášť defenzivně založené celky. No když se podíváme na ta jména, dává to samozřejmě smysl. Fer, to je prostě blázen. Naběhnout na site a rozdat tři hlavy, to je jeho. Stejně tak na druhé straně pochopitelně Robs. A samozřejmě takový ten Oscar. On není zrovna defenzivní sniper. Zatímco Fallen, to je hráč, který je v tomhle naprostý obojí živelník, a Chris J je tady úplně nic, o nic, odevzdává kill svému soupeři. Samozřejmě timing je někdy nepříjemný, ale začíná to být více a více nepříjemné. Ovšem pozor, Denis nakonec získává double kill. Bohužel pro tým Mousesports v tuhle chvíli už Phelps je sám na tom bečkovém sajtu a ví, že je volný, takže bomba tam v tuhle chvíli putuje, ale stejně tak tam přichází rotace právě evropského celku. A Denis by tady mohl získat ten kill a Fallen tam dobře čeká svého protihráče, právě na něj si naskočil a získává ten kill z toho AWPčka. V tomhle je Fallen unikátně jedinečný, on opravdu umí najít takový ten off-angle, takovou tu pozici, kterou byste prostě nečekali, a s tím vipem opravdu zauřadovat. Stejně tak, jako umí držet i ty klasické spoty. A je to jeden z nejkonzistentnějších sniperů na celém světě. Hlavně díky němu SK Gaming tehdy dominovali, samozřejmě po odchodu FNXe a s příchodem Phelpse, kdy se pro Phelpse hledala nová pozice a Fallen se soustředil hlavně na tuhle roli, aby Phelps věděl, co má v tom týmu dělat, tak mu to ubralo. Na těch výkonech nebylo to už tak 100% v jeho podání. Ale vypadá to, že znovu se vracíme do těch časů, kdy Fallen trefuje vše, co mu připadá do jeho zaměřovače. V závěru toho kola jsme ale mohli vidět, že Lowell ještě získal to AWPčko, které samozřejmě půjde pro Oscara, takže usavované nějaké ty peníze. To, že SK Gaming všichni poumírali, to je asi ani tolik mrzet nemusí. Už osmé kolo za teroristy a zatím jenom jedno jediné šlo v té druhé polovině pro tým Mousesports, ale Oscar tentokrát vyhrává svůj úvodní duel. Tentokrát Fallen žádný úspěch nenachází. To je samozřejmě dobrá zpráva, hodně velká šance pro Mousesports. 5v4 situaci uspět. A jejich protihráči. Oscar dostává velice nepříjemné granáty, ale jež má ještě se kam stáhnout. Denis nakonec si traduje jeden za jednoho, to je všechno v pořádku. Má tady podporu Robse i Oscara, ale Robs zatím ještě nenachází ten kill. Trefuje Phelpsovi hlavu, ale to samozřejmě na kill nestačí. Oscar byl vyhnán z toho Ačkového longu. Budeme muset počkat na podporu, my budeme svědky 3v3 retakeu. Teď budeme mít znovu možnost sledovat, jak dobře funguje komunikace v táboru Mousesports. Neboť ta v tuhle chvíli bude samozřejmě klíčová. Tako čeká v pitu. A site je schovaný Coldzera, stejně jako Phelps.
Kouš získává nějaké ty hity na svých protihráčích, ale sám je samozřejmě prozrazen Coldzera, teď nesmí umřít jinak rychle, jinak to Pražský Gaming bude opravdu velice nepříjemné. Tak nakonec vyhrává ten duel nad Krysem a tak Oscar tohle musí zachránit sám, ale on ví, že tohle prostě nepůjde. Znovu Mousesports poražení v poplentové situaci. SK Gaming půjdou do vedení 14-11 na mapě svého soupeře. Tohle je velice svízelná situace pro tým Mousesports a tak samozřejmě přichází ten dvouminutový oddechový čas, během kterého si Mousesports musí říct, jak zastaví ten brazilský vlak, který je teď rozjetý a nevypadá to, že by se chtěl zastavit. Po krátké pauze se tedy znovu vrátíme do zápasu. Timeout je u konce a tak se můžeme znovu vrátit do boje. Dost možná jedna z posledních šancí, teď ale pro Mousesports jak něco udělat. Kozera ale... Halo? Ale už jsem viděl horší věci, každopádně opening, který tím pádem šel pro Mousesports a zatím tam přichází ještě další výměna fragu. Oscar netrefil to hečko úplně optimálně a musí se tedy stáhnout až na ten site. Tak znovu 3v3 situace. Když jsme do téhle situace došli posledně, tak SK Gaming z ní odešli vítězně. Ovšem to bylo po položení bomby. To samozřejmě v tuhle chvíli. Z takového není a další kill teďka přichází právě do tábora týmu Mousesports. Rozhodně dobrá zpráva, uvidíme, jak si s tím nakonec poradí. Fer neporadí, neboť Denny získává ten kill, dobré využití flashbangu. Od německého hráče a další skvělý flashbang a to je Phelps, který půjde k zemi. Tak Mousesports získávají další kolo. Oscar nevypadá zrovna dvakrát šťastně, ono se není moc konců čemu divit, ale co teď tady Coldzera předvedl, on... Nedostával hity od nikoho z druhé strany, tam... Prostě vyloženě naběhl do svého molotovu a čekal, až něm uhoří. To se nestává opravdu často. Důležité ale je, že Evropa získala to kolo pro sebe a tak ještě nepustila SK Gaming k tomu, aby slavili nějaké ty mappointy, což samozřejmě na mapě svého soupeře je vždy dobrá zpráva, když máte. Phelps je tady uvěznění mezi těmi molotovy, ale nakonec ty před ním vyprší včas, aby z 79 životy mohl utéct pryč, ještě schytal nějakých pár hitů. Znovu ve třech tady čekají. Radši Mousesports, nechybí tam ani Oscar se svým AWPčkem. Má tam podporu od Kryse. No, zatím tady žádný kill pro nikoho. Nechybí tam ani Lowell, tentokrát Phelps už půjde dopředu a to by měl být mrtvý. Lowell, Oscar nakonec přichází se svým tradem, ale myslím, že Chris J buď byl zaflešovaný nebo stál ve smouku, každopádně nemohl Phelpsa vidět. Tahle výměna fragů ale bude zvýhodňovat útočící stranu. Nechme se však zmást, ale obrana může stále být hodně silná.
Dennis s AKčkem bude určitě jeden z důležitějších hráčů na tomhle sajtu. Jo, má tu pozici přímo na ten balkon, nakonec získává jeden kill, sprayuje, jak to jen jde, nakonec získává i druhý, Rob zavíjí Ferale, Fallen tohle vrací. Fallen však ví, odkud se právě Dennis může přiřítit a nakonec s tou ČZ-tou bude úspěšný. Chris J je ten, kdo teď ještě může, ale Mousesports poslat do toho 13. bodu. Fallen bude hrát hodně na ten čas. Nemá samozřejmě sebe menší tušení, zda mu Chris J půjde ze shortu, nebo z longu, nebo z knihovny. Fallen si dovolí ještě jeden fake plant, jde vidět, že skutečně vůbec netuší. Nakonec zvolí ten safe. Plant, který může a v tuhle chvíli stále očekává, že se Chris J přiřítí někde právě z toho shortu. A nakonec je to Chris J, který je vítězný v téhle situaci. Dobře zachoval ledový klid, šel pomalu, moc dobře věděl, kde Fallen pokládá tu bombu. 13. kolo je tedy pro Mousesports na světě a v závěru tohoto Inferna se to tedy ještě začíná pořádně dramatizovat. Ani double kill od Fallena tedy Brazilcům nepomohlo. I tak ztrácejí další kolo, ale jsou zpět v nákupu i díky položení té bomby. Naopak Mouse šli znovu téměř všichni na nulu, kromě Loula, který má tedy těch 2000 dolarů, ale není to vůbec dobrá ekonomika. Mousesports by rozhodně tohle kolo neměli ztrácet. Opět začínají ve třech hráčích na Bčku, zatímco Oscar už ale teď rotuje po Speedway. Protože SK Gaming se znovu vrací ke starému, dobrému brazilskému stylu samby, který je samozřejmě velice rychlý a nebere si žádné servítky. Uvidíme, jak tomuhle. Nakonec evropská obrana dokáže odolat. Venice tam sice nezíská žádný kill, ale to by tak nevadilo, kdyby Robs alespoň vytradoval. Ten však padá také. A tak Ačkový site už tuhle chvíli je v držení SK Gaming a Mousesports. Oni vědí, co to pro ně znamená. Oni by neměli na nákup. Teď se musí stáhnout do bezpečí a budou hrát na prodloužení. Uvidíme stav 15-13. Viděli jsme to i v tom prvním zápase, konec konců ani Singularity, tedy respektive Singularity samozřejmě není nějak zvlášť vyloženě takticky založený celek. A viděli jsme, že když se snažili hrát pomalu a pasivně, tak Mousesports dobře věděli, co s tím. Stejně tak jako SK Gaming, když tady šli pomalu, tak často měli problémy, buď se na ten site dostat, nebo jej ubránit. Ale v momentě, kdy prostě přijde takhle rychlý push, tak SK Gaming by měli mít samozřejmě navrh. Oni to mají i v té nátuře, konec konců mají tam Fera, který nejlépe funguje právě, když běhá a střílí jednu hlavu za druhou. Mousesports se tedy do toho 29. kola samozřejmě pouští po hlavě z klasické hečko dolů na banán, které ale neudělal se tak velkou škodu. Robs má tady dobrou pozici, s tou Mac 7 by tady mohl napáchat více škody. Trochu smůla teďka pro něj, že tam ještě chvíli nezískal mostový double kill, ale raději bere jeden za nikoho, než aby okamžitě padl k zemi, navíc bude mít další příležitost. I tady by mohl s tou brokovnici něco vymyslet, tohle bude nakonec triple kill pro Robse. Tohle je přesně jedna z těch pozic, kde Mac 7 má absolutní výhodu. Stejně jako každá jiná brokovnice, Fallen. Situace je na V5, ale získá pouze jeden jediný kill, no a tak hlavně díky Robsovi. A jeho brokovnici se teď ještě Mouse nemusí vzdávat. Zastavou 14-15, sice tedy uvidíme to 30. kolo. A doufejme, že uvidíme i to prodloužení, doufejme, že tohle bude ještě 1-0 pro Mousesports. Takže se hráči evropského týmu nevzdávají. Nikoho nepřekvapí, že nejlépe fragujícím hráčem na celém serveru je právě Fer. V poslední době ukazuje opravdu skvělou formu, ale tu nemá úplně Dennis. Toho právě zabíjí Fallena, tak 4 hráči evropského celku teď dělí Brazílii od vedení 1-0. SK Gaming znovu zvolili hodně agresivní push po tom midu na začátku, v momentě, kdy získali kill, tak se samozřejmě stáhli a budou teď s tou výhodou operovat. Budou čekat na to, až Mousesports právě takovýmhle způsobem vyhází veškeré svoje granáty, aby měli kontrolu nad mapou, poté využijí té své početní výhody. A v momentě, kdy budou mít pro sebe jeden nebo druhý site, tak samozřejmě retake bez granátů je hodně složitá záležitost.
Nikde není psáno, že k nějakému retakeu vůbec bude muset dojít. Stále Mousesports mohou vystřílet své spoluhráče, pardon, protihráče. No tak samozřejmě spoluhráče by mohli vystřílet taky, to je pravda. Oskar už nám to tady jednou předvedl, ale tohle je důležité. Neboť Chris J nejenom, že zabíjí Phelpse, ale také nachází bombu. ŽSK Gaming se k ní samozřejmě musí stáhnout, tohle by mohl využít Oskar, to je první kill. Pro tohoto hráče v tomhle kole najednou 4v3 situace. Chris J dobře zaskočil se proti hráče a tady už přichází Roms, který zabíjí tak a najednou je to fall na Coldzera. První a druhý nejlepší hráč posledního roku, poslední uplynulé sezóny 2016, teď ještě mohou pokusit získat ten zázračný klač. Chris J, který byl hodně nahitovaný, už uhořel v dárku, ale Coldzer a Fallen jsou teď zapíkaní na tom sajtu a tohle nesmí nikdo teďka z hráčů Mousesports pustit. Tady by Fallen neměl získat ty killy, Oskar, ale svůj vypařský souboj nezískává, to je obrovský problém. Fallen tedy dál může zabíjet své protihráče a vypadá to, že si nakonec dojde pro ten poslední kill. Je to Coldzer, ale který ji zabíjí a bylo to právě tohle duo, které získává první mapu pro tým SK Gaming. Mousesports mohou být zklamaní, neboť to poslední kolo rozhodně mohli a měli získat. Chris J získal velkou výhodu, dopomohl tomu i Robs, ale Fallen byl prostě nezastavitelný. Tohle kolo jednoznačně patřilo jemu. A tak bohužel Mousesports s nejtěsnějším možným rozdílem podléhávají svému soupeři. 14-16 tedy stav po tom posledním kole, 1-0 samozřejmě v celé sérii, ještě ale tenhle zápas nekončí. SK Gaming ještě budou muset své vedení potvrdit na mapě Mirage, což je samozřejmě jejich pick a my budeme doufat, že se Mousesports ještě podaří svého soupeře nějakým způsobem potrápit. V současné chvíli je to ale tedy všechno a dáme si krátkou pauzu. What up, guys? This is Jordan Austin Gilbert. We work with the world's top pros to teach you how to take your game to the next level with constantly updated training content. When you're done watching and want a trainer warm up, just a few clicks will put you in your preferred training mods like Deathmatch. But why warm up for a match on Mirage by getting shot in the back on Dust 2? That's why we built Duels, real fights and real maps. 1 minute in Duels is like 20 rounds of real CS. Exclusively available on Boomio.com. Athletes aren't just born, they're molded from the core. A core of strength. A core of laser focus. A core that can handle anything. A core that sweats the small stuff. A core that's the difference maker, game changer, world shocker. You see, hard work makes the athlete. But the edge of a Core i7 processor makes you unstoppable.
And let's go. With the Strafe Esports app, follow your favorite teams and players, and you'll never miss a match again. Strafe, everything esports. Download now on iOS and Android. Exclusive Black Equalizer brightens dark scenes without overexposing bright areas. Use the S-switch to quickly access the setting and switch between save modes.
Vítám zde všechny fanoušky u druhé mapy mezi SK Gaming a Mousesports. Brazilci vedou 1-0, což samozřejmě není úplně potěšující zpráva pro ty z nás, kteří fandíme evropskému celku. Společně s Tomášem Oskaršťastným uvidíme, jestli se tohle ale povede změnit na Miráži, což je samozřejmě pick brazilských SK Gaming. Dobře tady ale Mousesports začínají, to jsou hned 3 killy, beru to zpět, to jsou 4, to jsou úplně všechny killy. Najednou Oskar otevírá tohle. Klání, alespoň tedy tuhle část tohoto klání, krásným triple killem a rychlý náběh na Bčkový site asi nebyl úplně ideální recept, který teď SK Gaming zvolili. Ještě jednou si to můžeme přehrát z toho opakovaného záznamu. Stejně tak jako Fer právě na Infernu. Vystřílel soupeřící celek, i tak se to teď povedlo právě Oskarovi. SK Gaming ale nenechávají nic náhodě, okamžitě jdou do toho Horsbye, který nevypadá vůbec slabě, už jenom kvůli tomu, že Fallen má scouta. A že Fer má svůj tech. Na tohle hráče si dejme pozor, neboť pokud je nějaký hráč na světě, který umí s techem utíkat kdekoliv po mapě a rozdávat jednu hlavu za druhou, obzvláště na Miráži, je to právě Fer a hlavně díky němu SK Gaming častokrát dominují na téhle mapě. Je to také ten důvod, proč si tuhle mapu pro sebe zvolili, i když Mousesports hrají Miráž rádi a často. SK Gaming jsou na ní považováni za jeden z nejlepších týmů na světě, ne-li třeba ten nejlepší, a přesně o tomhle jsem mluvil. To je první kill pro Fera, zatím to tedy nevypadá moc optimálně v tomhle kole. SK Gaming už pomalu jistě budou chtít určitě pušovat náčkový site, to jim ale nedovolí Oskar, to jsou další dva killy pro ně, tady by měl Robs najít právě Fallen a tohle už vypadá o poznání lépe. Koldzera a Tako, poslední dva naživu právě teďka pro SK. Ale obrana Mousesports zatím drží silně. Včas tam přišel právě Oskar ze shortu, aby pomohl svým spoluhráčům na tom midu. Bomba v tuhle chvíli se snaží dostat na Ačko, aby mohla být položena, to se samozřejmě. Hráčům SK Gaming nesmí povolit, Coldzera ještě bere do svých rukou scout, ale zatím stále hraje s tím Deaglem, ovšem Tako nachází Robse. To není úplně optimální, tohle už je však lepší zpráva, znovu triple kill pro Oskara. A hlavně samozřejmě dropnutá bomba. No tak Tako už je na to úplně sám, nevím, jestli ještě má šanci zabít Oskara, on ví, že v tuhle chvíli už musí jít právě pro ten plant, neboť docházel čas a tak samozřejmě Mousesports získávají to další kolo. SK Gaming tedy ani se s tím farsem nebyli úspěšní, budou tak tedy muset jít do čistého Ekar, možná nějaké ty Deagly tam uvidíme. Tako a Fallen jsou ti, kteří je berou do svých rukou. Ale měli bychom čekat. Stav 3-0. Robs tady měl nakonec. Možná je trochu smolný timing, když zrovna přehazoval na ten smoke. To už mohl být první kill, na ten si stále ještě musíme počkat. Znovu SK Gaming. Vodí kontrolu midu, tak jak jsme u nich zvyklí. Samozřejmě tady hlídá Chris, je už jednoho hráče viděl v konektoru, to je tuším Fer, pokud koukám správně, ale tady Fallen zabíjí Oskara, to není úplně optimální start. Oskar v těch minulých kolech získal vždy po třech frazích, tak teď to za ně hold bude muset vzít někdo jiný. Je tady Denis, který za chvíli právě potká Fera v tom duelu proti Glocku, samozřejmě musí být úspěšný. Chris J už se v tuhle chvíli dostává do kina, ale není tam úplně optimálně. Se tady má podporu Denise, ale pokud ten padne k zemi, tak tady si může pro svůj kill dojít Phelps, ale nakonec je to jenom jeden Chris J, naopak. Přichází s tím svým tradem a tady Fallen teďka nezvládá tuhle situaci. Chris J, to je triple kill pro tohoto hráče. A zatím tady snipeři týmu Mousesports tahají svůj tým směrem za vyrovnáním. Přece jen ten stav série je 1-0 pro Brazilce. Potřebujeme, aby Mousesports získali teď obě dvě mapy, abychom je viděli v playoffs. Pokud se jim ani Miráž, ani případná cash nepovede, s turnajem se rozloučí. Tako, stejně jako v minulém kole, poslední naživu. Opět s Deaglem, opět s bombou na zádech, ale tentokrát už se mu ten plant určitě povede. Možná získá ten kill, ale nakonec ne. Absence toho armoru mu to hold nedovolila. Bude to hold další kolo. Pro tým SK Gaming si tedy budou muset počkat, neboť mají teď položenou tu bombu. Bude to docela silný nákup pro ně, neboť opravdu těch $800 pro každého hráče pomůže. Už vidíme, že jedno vypoje právě na Fallenovi, Coldzera stále čeká, jako by si rozmýšlel, jestli má tedy
koupit AWPčko, ale nakonec ta preference přichází právě na granáty, na tu utilitu. Navíc Fallen bude hrát Glass Cannon, nebude mít armor, což samozřejmě pro útočící hráče je vždycky o něco složitější. Hrát poté nějak zvlášť agresivně a hlavně výhoda pro hráče s M4, neboť jakýchkoliv headshot samozřejmě pošle soupeřícího hráče k zemi. Phelps se snaží jít hodně agresivně tím smokem, posílal si tam ještě nějaké ty popfleshe a teď stojí přímo vedle Denise, ale toho kreje jeho spoluhráč Chris J. Získává ten první kill, Lul nic nevidí, ale tak získává kill na taká, málem ještě sebou vzal Fera, ale na něj už byl krátký. Chris J. tam ještě posílá nějaké ty spamy do toho smoku, ale bomba stále není na tom Bčkovém siteu, ta tam dochází až v tuhle chvíli. Kdy tam donesl Coldzera, měl už by samozřejmě každou chvíli položit, to se také děje. Fallen trochu necharakteristicky pro něj. Netrefuje toho střelu, vidí toho hráče na boostu, ale i tak si s ním rozporadil a znovu to vypadá o hodně lépe teď pro tým Mouseports, neboť Rob získává kill i na Ferovi a tady je Coldzera. A na něj ještě pozor, ten umí v takovýhle situaci opravdu vynikat, neuvěřitelný transfer toho spray na dalšího hráče a Coldzera 1v4, to snad není možné, co teď tady Coldzera vymyslel. Fantastický klač jeho podání, který jej vystřelil z jeho sedadla, není se čemu divit. Tohle kolo rozhodně Mouseports prohrát neměli. Existuje důvod, proč Coldzera byl zvolen nejlepším hráčem poslední sezony a tohle byl asi taková ukázka, co jsme mohli vídat loni. Coldzera tedy dopomohl výraznou měrou. Tak víceméně sám, tak nějak vyhrál to minulé kolo. To ale nic nemění na tom, že v tuhle chvíli Dennis otevřel, byť tedy takoto vrací na Chrise, není to asi takový problém, neboť Chris ani Dennis. Jeden mrtvý, druhý nahitovaný, ani jeden z nich ale nemá žádnou silnou zbraň. Bude to pouze pistole pro tyto hráče. Oskar si tady hraje s ohněm, neboť tady přichází do té konfrontace, dostává hlavu přes zeď. A jenom díky tomu ještě přežívá, byť se 24 životy. Může se ještě stáhnout do bezpečí. Hráči SK Gaming ale začínají stupňovat to tempo. Přichází tam ještě nějaké granáty, kdyby tam Oskar ještě byl, tak samozřejmě půjde k zemi, ale ten už je na tom Bčkovém siteu, bude hlídat ten čort. Páto, že jeho schopnosti teď budou hodně potřeba, získává konečně ten kill na Phelpse, tak mu to začíná vracet za to, co mu pravidlo v tom kině. Ale SK Gaming tohle rozhodně nezastaví, naopak tohle spíše nakopne kupředu, ale Lowell tady nezabije Fallena a to je trochu problém, neboť Oskar teď tady zůstává sám. Navíc Dennis taktéž padá k zemi a Oskar nakonec nepřežije, je to Coldzera, který si připíše double kill. A tak v 1v3 situaci se teď nachází Robs. Nejnovější přírůstek do týmu Mouseports. 17-letý reprezentant z Estonska, ale tady bude na Coldzeru krátký. Triple pro tohoto hráče a ten opravdu v posledních dvou kolech se neuvěřitelně rozstřílel. SK Gaming tak tedy získávají dvě kola v řadě znovu. Velkou zásluhu na to měl Coldzera. Krásný movement tady předvedl a samozřejmě, že v tom posledním duelu se taktéž nemýlil. Vidíme, jak si teď s tímhle čistým ekem Brazilci poradí. Ferry je na to připravený, ten má svoji Mac 10 na to, aby si nafarmil peníze. A zatím hráči pouze hlídají, pokud náhodou Mouseports nebudou chtít něco tahat. Ty jsou připravení bránit mid, víceméně ve všech pěti hráčích. Že Fer už tuhle chvíli je na Bčku a ví, že je úplně volné, no a teď začínají ta jatka. Tady si připíše Phelps netka double kill, málem zabil třetího hráče v kině, dokázal se otočit na Robse a nakonec zabil i Lowella. Ano, byly to jako fragy, ale i tak. Velice sympatické na oko. Samozřejmě pokud jste fanouškem týmu Mouseports, tak se vám to asi nekoukalo moc pěkně, ale z objektivního úhlu pohledu to Phelps ustřílel velice pěkně. Tak či onak přichází další plný nákup ze strany evropského týmu. Oskar navíc, aby měl na ty granáty, tak nemůže mít M4. Půjde do tohoto kola s UMPčkem, zatímco SK Gaming upoznání tučnější konto.
Neboť přichází double offset up, no a tady Tako získává první kill. To je Chris J, který padá. Byť tam měl podporu Repse, tak nemohl tam přijít žádný trade. Tako tam byl prostě dříve. Znovu SK Gaming, jsou hned ve čtyřech hráčích na tom midu. Jdem jeden jediný, je před tím Ačkovým helem a to je samozřejmě Tako, který tam získal ten první kill v tomhle kole. Dá se očekávat, že SK Gaming budou pouze čekat v konektoru, odkud se přiřítí hráči Mau Sports. Počkají na nějaký další pick a poté rozběhnou ten Ačkový side. Je to Tako, který zabíjí Robse a právě tohle. Teď odstartuje ten finální push na Ačko. Dennis se kouká, jak na něj letí ten Molotov a vůbec nic s ním nemůže dělat. Musí se stáhnout do bezpečí, tady už je Fer, který získává kill i pro sebe. Oba dva hráči Mau Sports jsou teď právě na tom CTčku. Tenhle smoke není úplně optimální, ale ani tak Dennis mě ještě nemůže nic vytěžit. Naopak Lowell padá k zemi. Nevím, jestli se o Denisovi ví, vzhledem tomu, že SK Gaming tam slyšel jenom jednoho hráče, aby tady mohl překvapit. Například Fallen, tak se také děje, ale na Phelpse už je krátký. Triple po Phelpse v tomhle kole. SK Gaming tady začínají ukazovat, že skutečně tuhle mapu si nevybrali náhodou. A že i proti takovému celku, jako je Mau Sports, který na Miráži často vyzývá své soupeře, se rozhodně nebudou bát a budou si hrát tu svoji hru. Nikoho asi nepřekvapí, že SK Gaming znovu budou volit nějakou kontrolu nad midem. Ve třech hráčích, teď už vlastně dokonce ve čtyřech, budou hrát Mau Sports na tom Ačku. Snaží se předejít, ovšem Fallen tady dostává Dinka, je tam však podpora, tu má Otaka, navíc Phelps nachází Oscara. Znovu se začíná tahle obrana sypat. A nevypadá to vůbec pěkně, Robs tady ještě sice získá kill právě na Phelpsovi. Ale aspoň nějaké to zadosti učinění, získává dokonce AKčko pro sebe. Mohl by ještě napáchat nějakou škodu. Bohužel pro Mau Sports, ale bomba je stále v držení Brazilců. A v tuhle chvíli jsou znovu ve třech na midu. Opět pořád to samé. Mezitím ale Robs zabil právě i Taka v tom Ačkovém paláci, ale Fer i tak pušuje, spíše to Ačko. A tam se mu nalajnovali hned dva hráči Robsovi, ale bohužel kill z toho nebyl. Tady hodně hitů a teď tady trochu bez respektu běželi hráči SK Gaming, tohle si moc nepohlídali. Vůbec neočekávali, že by se tam ještě Lowell mohl nacházet. A ten tak získává zdarma double kill. Koldzera tedy už jednou klačnul 1v x situaci, tehdy to bylo 1v4. Teď to má o dva hráče jednodušší, ale má ještě 30 sekund. Samozřejmě, že o dva hráči Mau Sports v tuhle chvíli hlídají tu bombu a Koldzera má svoji oblíbenou pistoli. S Česetou umí dělat divy. Doufejme však, že tentokrát žádný velký trik od něj nepřijde. Bere tu bombu, ale Lowell čas píkuje, získává ten kill. Máme tady srovnáno na 4-4 a nakonec víceméně Echo ze strany Mau Sports jim přináší vyrovnání. SK Gaming znovu trochu zaváhali. A tentokrát už Koldzera svůj tým nedokázal zachránit. Tohle Lowell zahrál perfektně a nakonec ten třetí kill si připsal. Ale SK Gaming tam na chvíli ztratili koncentraci, mysleli si, že ten Ačkový site je vyčištěný a zapomněli na CT. To Lowell potrestal fantastickým způsobem. Mau Sports teď přichází se svojí odpovědí, tohle bude hned dvojice hráčů, potom co Oscar odrotoval na tom midu, ale na tohle je Fer připravený. Nakonec zabije i Chrise a Fer tady znovu začíná dominovat. Velice rychlý double kill v jeho podání, Mau Sports hned ztrácí důležité hráče a navíc Oscar nahitovaný na 7 HP. Tohle kolo opět nevypadá vůbec dobře pro Evropu. Naopak SK Gaming. Vypadá to, že to budou oni, kdo půjdou do toho vedení. Robs tady vyhraje svůj duel nad takem, ale veškerá akce už se odteď bude odehrávat jenom na Bčkovém sajtu, neboť tam bude v tuhle chvíli položená bomba. Bude položena na short a na apartmány. A Mau Sports oni vědí, že téhle situaci nemohou udělat nic lepšího, než že prostě budou čekat a že budou saveovat. Není pro ně šance, jak retakenout 3v4. Už Oscar. Od něj, kdyby si jenom někdo opřel kolo, tak by padlo k zemi s 7 životy. Ten by skutečně neměl takhle riskovat. Každé kolo, ve kterém mohou usejovat AVPčko do dalšího. Samozřejmě velice cené pro tu CT stranu. Mau Sports si to dobře uvědomí a tak tedy saveují. SK Gaming půjdou do vedení 5-4. Můžeme doufat, že se tady bude opakovat s tím ten známý scénář ze zápasu Mau Sports, že ta CT strana nebude zas tak dobrá, ale že za ta Tčka
už to rozjedou výrazně lépe. Samozřejmě, že když srovnáme ty zápasy, tak teď proti sobě mají o poznání silnějšího soupeře, přece jen SK Gaming a Singularity. To jsou týmy naprosto rozdílných kvalit. Malsports to v tuhle chvíli určitě pociťují na vlastní kůži. Přichází ale dvě VIPa pro CT. Nejenom to usavované pro Oscar, ale také Chris J si koupil jedno pro sebe. V tomhle kole žádný úvodní rychlý pick nepřichází. Tentokrát Fer nepůjde z underpassu, ale bude to zkoušet přes ten náčkový hel. Konec konců SK Gaming jakoby hráli proti Eku, to tak trochu vypadá. Čekají v těch pasivních pozicích, jestli někde nebude nějaký agresivní play ze strany jejich soupeře. Ten ale nepřichází. Ale hodně dobře, teď SK Gaming bejtí využití těch granátů. S 50 sekundami do konce týmu Mousesport zbývá jenom jeden smoke a 4 flashbangy. Naštěstí tam jsou hnedka dvakrát defuse kity, takže ten retake by měl mít nějakou naději na úspěch, pokud ovšem nějaký retake bude. Tohle je totiž fake na Bčko a bomba už tuhle chvíli na Ferových zádech míří právě na site s označením A. Lowell se tady potká s několika hráči, ale nezabije ani jedno. Fera Phelps každý po jednom killu, začíná se tady stupňovat znovu ta agrese. Robs poněkud zmateně, teďka hraje na těch schodech a nakonec bude poslán k zemi, stejně tak jako Coldzera zabil Denise. Chris J tady toho asi moc nevymyslí, možná získá nějaký ten jeden kill, dobře se schovává, ale ty noscopy prostě netrefuje a nakonec je to Phelps, který tohle kolo dokončí. SK Gaming nestratili ani jednoho hráče a Mousesports jakoby začínají tak nějak tušit, že něco není v pořádku, že tenhle zápas začínají ztrácet. Nevěšme však hlavu, že se ještě může obrátit dobré. Ještě klidně i v té rámci první poloviny. Oscar tam měl téměř 6000 dolarů a tak kupuje. Hrdině to AVP. Doufajíce, že mu to přinese patřičný úspěch. A že by něco takového Mousesports rozhodně potřebovali. Chris J padá jako první k zemi, Robs tam pušuje ty Ačkové paláce a tady je připravený tako. To bude další kill pro SK Gaming a těm stačí jen čekat a Mousesports jim teď sami nabízí. Skutečně tohle Mousesports nemyslel moc optimálně, neboť oni mají to vipo, které prostě může v rukou Oscara to kolo změnit a hned takhle jdou velice agresivně pouze z USPčky. Denis tady sice zabije Phelpse, ovšem podívejme se na minimapu. Všichni hráči SK už jsou na tom Ačkovém sajtu, už pokládají bombu. Tak Oscar samozřejmě bude saveovat AVPčko, je tam usaveované, je to AK. Popadlém Phelpsovi, že naštěstí pro Mousesports to vipo nestratí. A skutečně spoluhráči teďka Oscarovi nedodali zase moc příležitostí, jak se s tím vipem ukázat. SK Gaming tedy už půjdou do vedení 7-4. Tohle je takové klasické rozdělení fragu na té útočné straně, kdy Fallen má skutečně dva killy, ale on tam není od toho, aby fragoval. Konec konců na to tam má dost schopné hráče. A já myslím, že tenhle výraz tváři trenéra Mousesports hovoří tak nějak za vše. To, co se tady děje, proč nám to nevychází. I oni samozřejmě mají talentované hráče, ale jakoby spolu stále nebyli dostatečně sehraní, ta CT strana stále, Mousesports nefunguje úplně optimálně. Na druhou stranu, čelit SK Gaming na Miráži, to by asi nezvládal v pohodě jen tak někdo. Mousesports tedy musí doufat, že se ještě něco teďka změní v jejich prospěch, například v tomhle kole, ale nevypadá to tak, takový Phelps každý po jednom killu a Denis znovu prováhá svoji situaci, nakonec padá pod Ferem, to je opravdu smůla už teďka. Oscar ale zabíjí Coldzeru a všichni tři hráči, kteří zbyli pro SK Gaming, mají pod 40 HP. Tenhle flick ještě Oscar netrefí, ale má tam ještě podporu svého spoluhráče. Lowell tady rozhodně není ve špatné formě, ale vypadá to, že si tady pro Phelpse dojde. Výhoda těch HPček je skutečně obrovská, tohle by ještě mohlo dopadnout nadějně. Oscar má navíc molotov, pokud si dobře postráží některé uhly, tak by to mohly být killy. Tady navíc padá Fallen, ale Fer, ten teď flankuje z midu.
Jsem velice zvědavý, jestli si tohle hráči Mousesports pohlídají. Vypadalo, že s tím tak nějak počítají na jednu stranu, ale tady Oscar padá, no a tohle bude velice nepříjemné. Loul už v tuhle chvíli drží tu bombu a drží ve smouku, navíc má diffusky, tohle by dost možná mohl stihnout, ale nakonec ne. Fer je tam včas a zastavuje ten diffus. Znovu tedy jeden z hráčů zachraňuje 1v x situaci, tentokrát Fer 1v2 klač. Ani ten nadějně vypadající retake pro Mousesports nedopadá. Tak prohrávají už čtvrté kolo v řadě. SK Gaming ve vedení 8-4. Je to podobné jako na Infernu. Tým, který začíná za útok, jde do toho vedení, ale nevím, jestli teď tady Mousesports budou v té pozici, kdy to budou schopni otočit. Phelps začíná tohle kolo double killem znovu. Jsou to jako fragy, které jdou v jeho prospěch, ale tenkrát půjde k zemi. Tako si tady ale sfarmí další dva a mělo by si počíhat ten třetí, ano. Chris J byl ten poslední, kdo umřel. Mousesports tohle kolo možná ani tolik trápit nemusí. Bylo to jako. On se s tím tak nějak počítá, že to nedopadne. Teď je ale to kolo, kdy to už potřebují zvrátit. Teď budou mít nákup plný. A dokonce dvě vypa. Jak Oscar, tak Chris. A už je třeba něco vymyslet. Dotáhnout to na těch 9-6, to je ještě hratelné skóre. To by bylo ještě do jisté míry v pořádku. A znovu Mousesports to zkoušejí, prostě po tom midu. Oni vědí, že SK Gaming tam nějakou chvíli prostě půjdou. Ale Fer tady zabíjí Chrise. Proč by hrál s AKčkem, když má teka? Tohle Fer prostě na miráži předvádí neskutečným způsobem. Rychle 3 killy pro SK Gaming a najednou to kolo je víceméně ztracené. Phelps ještě zabije. Právě Robse, 2 killy pro něj, 2 killy pro Fera. A co tady Mousesports mohou dělat, když během prvních 30 sekund ztratí ne 4 hráče? Bez šance na jakoukoliv odezvu. Tohle jsou ty děsivý SK Gaming, které jsme mohli vídat. První polovině roku 2016, kdy v sestavě ještě samozřejmě místo Phelpse působil FNX. Dokáželi rozbíjet jeden tým za druhým. Samozřejmě hned po tom, co skončila era Fnatic. Ti, kteří vyhráli tehdy 6 offline eventů v řadě. A až na tom Major v Columbusu je vlastně zastavilo LoL majstrovo zranění. Od té doby začali právě SK Gaming dominovat. Což trvalo vlastně až do začátku toho roku 2017. Kdy právě s odchodem FNX se k týmu na ten jeden major jako náhradník připojil Fox. Tohle už je taková sůl do rány, on moc dobře věděl. Loul, že nahitoval svého protihráče Fallen, měl snad nějakých 11 životů a stejně ten kill získal. To jenom dokazuje, jak moc jsou teď SK Gaming najetí. A jak moc si věří, ono se není čemu divit, když vedete 10-4 a vychází vám každý duel. Tak kdo by si nevěřil. Profi ale na to byl jen tak mimochodem teprve třetí kill. Takže on tady není ani nějak zvlášť třeba rozstřílený. A jde vidět, že on to tak nějak ani nepotřebuje. Mousesports tedy jdou do toho posledního kola první poloviny, začne s slabším nákupem než jejich soupeř a Fer tentokrát získá alespoň ten jeden kill. Je tam sice trade, což je do jisté míry v pořádku, ale SK Gaming by museli ztratit ještě daleko více. Stále je tady Phelps. Ten dělá to, co každé kolo a vypadá to, že i tentokrát si pro ten kill dojde, když tam dostává nějaké ty hity. Je to nakonec Oscar, který padá k zemi a tady si pro Denise dojde Fallen. Tam už Denise čekal až moc dlouho. Bez dostatečné podpory. Tentokrát to není tako, ale Coldzera, který se pokusí přes ten náčkový hel. Raps tady možná bude mít dobrou pozici s tím UMPčkem, uvidíme, jestli ji nakonec využije, kdo tady bude v tomhle duelu první, vypadá to, že to bude reprezentant SK Gaming. Coldzera zabíjí právě Robse, no a Loul stejně jako v minulém kole. Sám proti zbytku SK Gaming. Konec si doskočí pro Phelpse, to je dobrý začátek. Všem bomba už tuhle chvíli právě směřuje na ten Ačkový site. A Loul stále na midu. Samozřejmě ještě jedno se dá klašnout, ale co můžete dělat? Coldzera tady znovu odstřelil svého protihráče. SK Gaming tak tedy získávají první polovinu v poměru 11-4. A jsou jen 5 kol od vysněného playoffs.
Poslední vzdor teď ještě Mousesports mohou předvést na Miráži a vypadá to, že oni sami chtějí jít pro ten rychlý B-čkový push a zatím se jim daří lépe než jejich soupeři v té první polovině. Colzera tady nakonec získá jenom jeden jediný kill, ale už je tu Fallen. Takže 3v3 situace a má tam podporu právě od Phelpse, ale zatím ještě nikdo z Brazilců nezískává další killy. Tohle jsou trochu hrátky s ohněm teďka i pro tým Mousesports, ale závno samozřejmě preferuje USPčko, ale to má i Oscar. Stejně jako v té první polovině je tentokrát tedy multikill pro českého reprezentanta, zatím to jsou dva killy, na ten třetí si ještě musí počkat. Fer tam jde hodně dobře do toho duelu a zatím to tedy bude. I druhé vítězné pistolkové kolo pro tým Mousesports, znovu Oscar a jeho triple kill. Pomohl teďka evropskému týmu. SK Gaming tak tedy hned od začátku budou dotahování, doufejme, že se samozřejmě Mousesports podaří získat tyto další kolo. Že nepodlehnou tomu Forzbáji, dá se očekávat scout na straně Fallena, ten tam samozřejmě je. Mousesports budou chtít pokoušet ten mid, což není úplně dobrý nápad. Tohle bylo těsné. Tohle mohl být kill naštěstí pro Mousesports. Všichni ještě žijí. Navíc Fallen tady má podporu od Coldzery. A tohle je přesně to, k čemu jsou deagly dobré. Podívám se, vidím hlavu, vystřelím a headshot. Tohle teď předvedl Coldzera, Dennis je ten, kdo tady padá k zemi. Ne úplně optimální start. Ale samozřejmě Mousesports ještě mají výhodu těch zbraní, stále se to ještě dá otočit. Ale bylo by to velice nepříjemné, kdyby SK Gaming hned tenhle force buy získali. Zastavu 12-5. Už pak byli velice blízko. Pojďme se tady podívat, jak dopadne tenhle push na Ačkový side. Fallen si nakonec dojde za tu trojku, ten motor tam není optimální a on trefuje ten svůj hit na Oscara, zatímco Phelps vymazal Robse. Fallen už tedy v tuhle chvíli padá k zemi, tady ale Coldzera, to už je druhý headshot, který v tomhle kole získal. Oscar tam sice posílá ten trade a Phelps ale padá k zemi a to je dobrá zpráva. Nahitovaný Oscar, ale Lowell teď bude muset určitě tohle kolo patahat, je tady ale fair a je tady tako. Oba dva mají čezety. Pokud se dostanou na tu krátkou vzdálenost, mohlo by to být velice nepříjemné, neboť oba dva mají armor. On je dobrý crossfire, ale nakonec to bude muset být Oscar. Ten získává double už v tomhle kole a nakonec i ten triple, tak stejný začátek jako v té první polovině. Dvakrát za sebou triple kill pro Oscara a kolo, které mohlo být daleko čistší, ale samozřejmě také nemuselo dopadnout vůbec. 1v2 clutch tentokrát pro českého reprezentanta a znovu hodně jeho zásluhou. Získávají Mousesports to kolo, ale Coldzera... No. Nepředvedl se zrovna ve špatném světle. Ale nakonec to všechno pro Mousesports dopadlo dobře. Teď budou čelit eku, dá se očekávat stav 7-11. SK Gaming ani nestakují jeden ze dvou sajtů. Tak jak se to normálně při eku dělá nebo očekává. A samozřejmě Mousesports okamžitě vybíhají ten Bčkový site, no alespoň se o to snaží. Je to Dennis, který je tady volkovaný s tou Mac desítkou a samozřejmě si Mousesports lídají záda. Oscar bere kill na Fallenovi, Dennis zabíjí Coldzeru na druhé straně mapy a bude se tady ještě snažit na sebe nalákat co nejvíce pozornosti. Už na něj hráči chodí s nožem, nebo vidí, že je hodně nahitovaný, je Dennis, ale získává kill na fairway, než sám padne k zemi, to, že odevzdáváme k desítku. Do rukou CTček ho asi ani tolik mrzet nemusí. To není žádná velká citelná ztráta, není to nic, s čím je Mac desítka mohla nějak zvlášť ohrozit dalším kole. Chris J, uvidíme, jestli se teď tady zčekne. Phelps je nakonec, ano. Už to chvíli vypadalo nebezpečně, tako, tak tedy poslední naživu, ale tohle samozřejmě bude 7-11. Tohle nebude kolo, které by kdokoliv z Brazilců ještě mohl urvat na svou stranu. Vidíme, co tady SK Gaming vymyslí s tímhle plným nákupem. My samozřejmě víme, že bude chybět AWPčko pro Fallena, což vzhledem k tomu, že se tady faní hlavně Mousesports, je asi dobrá zpráva. On je ten, který umí opravdu zastavit ten push. Byť on sám má pouze 5 kg, tak pozor teď ale na Fera, ten jde hodně agresivně. Nakonec ale je to hodně dobrý flashbang a první kill, který padá na stranu Mousesports. Jmenovitě tedy pro Robse. A samozřejmě Mousesports budou volit ten Ačkový site, ale Fallen
si kompenzuje absenci právě toho AVPčka tím, že prostě bude hrát agresivně a je to tedy kill pro brazilského kapitána. Tady navíc přichází Coldzera, to je velice nepříjemné, nakonec to bude jenom jeden kill, ale Fallen tady dobře supportuje svého spoluhráče a tady navíc získává kill Oscar, ale Phelps tady moc dobře tuší, odkud půjdou oba dva zbylí hráči a tohle zahrál naprosto skvěle. Oscar tam tu situaci už nemohl toho moc vymyslet, stejně jako zbylý tým Mousesports, no a tak další kolo právě pro SK Gaming. Bylo to úplně čisté ten spray od Phelpse, ale to asi zase tolik nevadí, co je doma to se počítá, on je rád, že ten kill zvládl. I takhle teď přichází silnější nákup pro tým Mousesports. Co se týče granátu je to víceméně na stejno, ale důležitý rozdíl je v tom, že hráči Mousesports mají Vipo a na druhé straně je pouze scout. Fallen ze své oblíbené pozice na CT, tako teď tady dostává nějaký ten pop flash, ale nebyl úplně optimální, Oscar tuhle střelu netrefuje, navíc teď tady bude ještě zouněn tím molotovem. Ten ale je na něj nakonec až moc hluboký a tak Oscar ještě bude chvíli v pořádku, dostává smoke, ale ten mu nějak nebrání ve vizi, takže Oscar stále ještě tady může čekat na ten svůj úvodní kill. Má tam najít podprosí spoluhráčů a tohle bylo velice těsné. Tady mohlo Kozera úplně v klidu umřít. Nakonec ale Mousesports po tom, co nebyli úspěšní na tom Bčkovém sajtu, co se killů týče, tak okamžitě stahují. V tuhle chvíli už se snaží získat teď nějakou kontrolu nad videm. Celou dobu stále čeká Robs tedy v tom Ačkovém helu na nějakou tu svoji příležitost. Ale nevypadá to, že by se u něho něco naskytnout. Ferce samozřejmě hlídá ze schodů, neboť Fallen z toho CT umí hlídat celý ten Ačkový site. Teď tady Fer nebude mít úplně příjemnou pozici, čeká, až tam přiletí ty flashe. Ty přichází právě teď a Fer stále čeká, až teď se otočí, ale Lowell i tak získává ten kill. Nakonec si Fallen bude vyhantěný, o to se postaral Chris J. Najednou to vypadá úplně všechno pořádku. Pro tým Mousesports 5v3 situaci si SK Gaming musí hodně dobře rozmyslet, zda chtějí do toho retakeu jít a vypadá to, že finální verdikt je ne. Skáčka tak tedy budou držet a silné zbraně. 2M4 a 1 AKčko je něco, co se dá samozřejmě hodně dobře použít do dalšího kola. SK Gaming si tohle uvědomí, raději stáhnou své síly. Není potřeba zbytečně teď riskovat, dávat kola Mousesports, protože v téhle polovině by měly být Evropané trochu navrch. Přece jenom ta útočná strana jim funguje o poznání lépe. Aby v tom minulém kole neslavili moc úspěchů, tak teď už to vypadalo zase. Poznání snadněji v jejich podání, když vystříleli soupeřící celek, alespoň tady tu Ačkovou obranu. Kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby Fallen nebo Fer získali jeden nebo dva killy a viděli bychom nějaký retake. To se samozřejmě už nedozvíme. Můžeme se to ale dozvědět v tomhle následujícím kole. Znovu totiž uvidíme plný nákup na straně SK Gaming. Vidíme tam UMPčko AK a 3M4 samozřejmě. No a na druhé straně bude znovu klasika, 4 AKčka, 1 Vipo a teď tady ale Fallen nachytal Oscara nepřipraveného. Samozřejmě tenhle offangle rozhodně nemohl český sniper čekat. Ovšem Mousesports tady přichází se svojí odpovědí, tohle je hodně rychlá rotace do toho konektoru, to však hlídá Phelps, tak tohle není úplně příjemný start. Navíc další kill bere Fer a najednou SK Gaming jsou v 5v2 situaci. Fer získává i kill na Denise, tohle není vůbec dobré, tohle je demolice, kterou teď tady SK Gaming předvedli v tomhle kole. Nakonec jeden jediný kill šel pro tým Mousesports, no a tak další kolo pro favorizovaný celek celého tohoto duelu. Což samozřejmě neradi vidíme a jedna z posledních příležitostí možná pro Mousesports na téhle mapě. Neboť nakoupili na nulu, ten nákup je obstojný, ale bude muset obstát ve velké zkoušce proti plnému nákupu SK Gaming, kde Fallen má AWP, kde Coldzera má AKčko, kde jsou 4 defuse kity připravené pro ten retake. A vidíme, že Mousesports se poučili. Agresivně to proti SK prostě nefunguje, tak hold půjdou pomalu. Pokusí se využít i své granáty na maximum.
Fer na své oblíbené pozici v konektoru už čeká na první oběti. Má tam podporu od Fallena. A samozřejmě nikoho nepřekvapí, že Phelps hlídá zbytek toho ačkového sajtu, zatímco duo Coldzera tak operuje na Bčku, ale tohle je docela výhodný trade. Lou sice padá, ale tam trade právě na Fera, ovšem Phelps to začíná tak trochu zosutahat na stranu SK Gaming, neboť on získává další kill. Víme, co se teď tady povede, ještě najít Oscarovi, on s tím už má předmířeno právě na Foresta, ale svojí střelu netrefuje, tady už navíc přichází podpora právě pro Taka Coldzera, získává jeden kill, když potom padá, tak tohle už by mělo být kolo pro SK, nebo Coldzera zastavuje i vyflashovaného Oscara. A všichni už tak nějak tušíme, k čemu to směřuje samozřejmě, že SK Gaming si tady měli připsat to vítězství. Podobně jako na ESL Pro League Finals, které se nedávno odehrálo v Dallasu. I teď mají SK Gaming výrazné vedení na týmem Homesports na mapě Mirage. V současné chvíli je to tedy 14-8 a jen dvě kola. Teď dělí Homesports od vyřazení z tohoto turnaje. Můžeme se pustit do dalšího kola, ve kterém Fer padl jako první a vypadá to, že tohle. Mousesport začínají pomalu jistě čistit. Je tady Fallen, který dostává pushováno od Chrise, ale ono ty vypadá začínají fungovat. Nebo ti Coldzera odchytil Robse. Tak jsme si to asi 3v3 a tohle úplně low level, myslel, tady měl přijít kill na Taka. Ten smoke tam navíc přišel pozdě a tak 3v2. V současné chvíli Fallen hodně nahitovaný, ale jak říkám, má to vypo. Na druhé straně taktéž Dennis téměř na polovině životu. Oscar má plno, ale má pouze tech. Ale tady Oscar získává první kill právě na Fallena a dovyhraje tenhle duel, by mohlo být hodně důležité. Nakonec je to Oscar a Dennis, který zabíjí Taka. Přeci jenom to s těmi taky ještě Mousesport zvládli. Deváté kolo už je na světě. Ještě se nevzdávají. SK Gaming, ale samozřejmě mají ještě s čím operovat. Znovu půjdou do toho nákupu. Byť teď vypletvali veškerou svoji ekonomiku. Ale by mohla být cesta pro Mousesport, jak se ještě vrátit na Miráži. Pokud tohle kolo SK Gaming nevyhrají, tak dost možná se dostanou do scénáře, kdy je čekají dvě eka nebo takové dva forsy za sebou, než si budou moci znovu dovolit plný nákup. To by samozřejmě Mousesport hodně, ale hodně uvítali. Důležité pro ně bude ale získat tohle kolo, ve kterém oni mají velice silný nákup oproti svému soupeři. Nějaké hity tady sice Oscar schytává, ale pouze damage za 4 životy, není to nic, co by ho muselo nějak zvlášť trápit. Mousesport teď byli ve 4 hráči před tím Bčkovým sajtem, ale nakonec se tam mít nerozhodli, což je dost možná dobré rozhodnutí, neboť tam byli Brazilci připraveni ve 3. Je to Phelps a Fallen, kteří jako jediný dva drží ten Ačkový site. Fallen je hodně agresivní u toho helu, ale má brokovnici, takže se to dá čekat, že nějaké takové pozice bude. SK Gaming se budou tedy bránit teďka kontrole midu, kterou zatím svému soupeři nechávají. Phelps přemýšlí, jestli má využít ten smoke už teď a jít agresivně do toho konektoru, vypadá to, že ne, ale bomba, ta by měla směřovat právě na Ačko, tako tam získal nějaké hity a tady je Phelps, který nakonec bude vytradovaný stále. Je tam někde ten Fallen s tou brokovnicí, který by se určitě rád dostal na krátkou vzdálenost a takovýmto způsobem začal mazat své soupeře, ale Oscar si nakonec na brazilského kapitána in-game leadera došlápne. Fer ale získává někde double kill, tak to je nepříjemné. Fer tady začíná mazat
svůj protější celek a nakonec je to triple pro Fera. Jak to vypadalo nadějně pro Team Mousesports, tak v tuhle chvíli to vypadá, že skutečně máme konec. Aha, tak tady Fer nabral ty killy z podpaláce a nakonec získal ten poslední duel. Čas fliknul na Denise. A taková poslední opravdu už možnost v tuhle chvíli pro Mousesports. Dva teky, Deagle, Galil a Scout. To není úplně optimální nákup, který chcete mít do posledního kola, kde proti vám hraje double up setup a Oscar ještě takhle rychle schytává ránu z toho hečka, není samozřejmě sám i další jeho spoluhráči. Získali nějaké ty hity na sebe, Chris J navíc padá na midu. O to se postaral Fallen. Trochu necharakteristicky právě pro Fallen a tentokrát kouká na mid a není na tom CT spawnu. Tam to ale hlídá Phelps. SK Gaming s výhodou jednoho muže a s hodně hity na straně soupeře. Tak tedy mohou dělat podobné věci. Oscar se 37 životy, tady si už toho moc nevymyslí, zvláště po tom, co k zemi pošle tako. A tohle už je začátek konce, neboť Robs sice zabije Fallena, ale tady padá Lowl a Robs je na všechno sám. Mladý estonský talent. Se teď ještě může ukázat proti bývalému nejlepšímu týmu na světě a vypadá to, že nic tady nevymyslí. Je to Tako, který získává poslední kill. 16-9 je tedy finální stav na Miráži, 2-0 v celé sérii a SK Gaming zapotili se na Infernu, tady to pro ně ale po většinu času nevypadalo jako nějak zvlášť těžká práce. Nehaňme ale Mousesports, snažili se a za ta tečka nebylo to asi tak špatné, ten náskok ale SK Gaming byl opravdu obrovský a hlavně na Infernu předvedli dobrou hru, škoda, že jsme se tam nepodívali do prodloužení, škoda, že si tady Mousesports nevybojovali tu třetí mapu. Bylo by to určitě zajímavé sledovat tyhle dva týmy na keši. SK Gaming ale po právu a zaslouženě postoupují společně s Immortals do toho playoffs. Samozřejmě budou se tak moci pobít ještě o celkový pohár, o pohár vítěze DreamHack Summer. Já bych vám všem moc chtěl poděkovat za to, že jste tady s námi sledovali počínání Mousesports právě ve švédském Jönköpingu, které sice končí v základních skupinách, ale konec konců i podle predikcí měli Mousesports skončit na tom třetím místě. Všechny překvapilo, že Immortals vyhráli tu skupinu poměrně přesvědčivým způsobem. To, co tam předvedl King, to opravdu je něco neuvěřitelného a tak znovu navázal tedy další hráč na straně Immortals. Potom, co tam předváděl FNX, to bylo úctyhodné, na Intel Extreme Master z Katovicích dotáhl svůj brazilský celek Immortals k semifinálové účasti. Tady na DreamHack Summer Immortals vyhráli svoji skupinu a znovu jsou v playoffs, znovu jsou v semifinále. Tentokrát je netahá FNX. Je to nový přírůstek jménem King a Immortals se určitě rádi ukáží. A nejsou to jenom oni, i SK Gaming, i druhý brazilský zástupce z té ačkové skupiny tedy postoupil. Na druhé straně ale postoupili také k velkému překvapení všech Counter Logic Gaming. A tak poslední evropský zástupce už jsou pouze domácí Fnatic. Ty teď čeká rozhodující duel proti týmu Gambit Esports. Dá se očekávat znovu nějaký předběžný start. Normálně by měli hrát od 8 hodin, ale vzhledem tomu, že je v tuhle chvíli 6, tak v tuhle chvíli si myslím, že budou hnáni k dřívějšímu startu. Dost možná už 7 hodin. Tenhle zápas už pro vás s českým komentářem, ale bohužel vysílat nebudeme. Samozřejmě budete tady mít k dispozici ten originální, nebo si můžete na ten originální dojít sami. Takže ještě jednou bych se s vámi tedy rád rozloučil, poděkoval vám tedy za to, že jste tady se mnou strávili celý dnešní nedělní den víceméně. Od 11 hodin jsme se tady koukali na to, jak Mousesports bojují, ať už úspěšně nebo neúspěšně. Oscar se předvedl v dobrém světle a to nás samozřejmě vždy potěší, když vidíme. Z mé strany je to tedy všechno, mé jméno je Jiří Bananides Johannides a bylo mi ctí pro vás komentovat zápasy Mousesports na DreamHack Summer 2017. Every time we play against Immortals, it's a mind game.